Ahoj, vítám vás u dalšího Rozkecána, je tady další týden a další fotbalové novinky. Klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A kromě toho, že máme TikTok, kde nás určitě sledujte, jsou jednak ústřižky na TikToku fotbal netradičně, tak na mým TikToku Práža Originál a na Vilkovým TikToku Vilko FN je spoustu vtípečků. Já jsem dneska dropnul TikTok na Kevina. Rozhovor s Kevinem, fanoušci si ty doporučuji nepouštět, ale pro všechny ostatní je to bomba. Takže to je jenom takovej drop na začátek. Potom druhá věc, kterou jsem chtěl říct, tak je merch. Já teďka akorát řeším merch pro fotbal netradičně, který budem dělat a jak teďka vznikaly ty hlášky, tak vznikaly hlášky jakože prostě hlas lidů, zkušená pětka a tak dále. Tak napište mi prosím vás do komentářů, jaký byste chtěli merch. Můj teďka momentální point, co jsme se s Vilkem bavili, tak je, že uděláme asi zkušená pětka a hlas lidu. Jenom normálně tričko easy, tady bude zkušená pětka, a nebo druhá varianta, bude tam hlas lidu. Takže kdo chce, tak se veme jedno, kdo bude chtít, tak se veme obě. Ale napište mi, pokud byste měli i třeba nějaký jiný nápad, tak ho pište do komentářů a já zároveň do komentářů napíšu i tyhle dva a lajkujte ten, který vy byste víc chtěli. Případně, když napíše někdo jiný něco jiného, tak lajkujte i jeho komentář, který byste vy chtěli nejvíc. A necháme to takhle běžet do neděle, protože já v pondělí budu posílat do výroby vlastně, co se má udělat. Takže novinky na začátek, ale nestrácíme čas. Vilko, pojď nám říct, jaký máme témata, o čem si budeme dneska povídat. Já jsem se chtěl ještě vyjádřit k obou tvojím novinkám. Ano. Prvá, na mém TikToku tento týden nevidí nič, lebo mám herpes. A druhá novinka. Aha. A proč? Nepoviem. A druhá podstata novinka, že mě napadlo velmi dobrý tento nápad na ten merch, takže som univerzál jak Dybala, hodně aktuálna téma. Takže môžete hlasovať za túto variantu. Yes, yes. A fakt pokud budete mít vy i nejakú, tak ji napíšte do komentářů a i klidně s nějakou hlášek, kterou jsme tady pouštěli, tak ji tam klidně hoďte, anebo klidně i nějakou úplně novou. Já si to určitě budu číst všechny ty komentáře a pak něco vybereme. TikToker jak Pája Pogba, pojďme na témy. Je to tak. Barca je zpátky, zostane Ten Hag v Ajaxe, Dybala po sezóně opustí Juventus, Van Gaal kritizuje MS Katare, počúval náš podcast minulý, Hazard do Chelsea, Gravenberg do Bayernu, Brozovič, ďalej nejaké Lazio, Messi, aj Mesut Özil sa vracia, bol vyradený z kádru Fenerbahče, Markeťák 1, no a potom Barcelona nejaké posily, no a v závere opäť rubrika Hlas ľudu, tentokrát na tému Real Madrid versus Barcelona. OK. Začneš, nebo to je moje ta první téma? To je tvoje téma. Já to klasicky nemám otevřený, výborná práce, ale už se tam vracím, i když jsem tam nebyl, takže tam vlastně jdu poprvý. Barca je zpátky. Zkušené, DNA. Barca je zpátky. Jsem nadšený, Barca je zpátky. Ukázali jsme, že se umíme postavit takovému skvělému týmu, jakým je Real Madrid, který je rozjetý a hraje doma. Byl to působivý výkon, mohli jsme dát více gólů. Je to úžasný výsledek, který nás do budoucna vzbudil v našem projektu. Nemyslím si, že La Ligu vyhrajeme, je to velmi náročné. Real Madrid je před námi o 12 bodů. Začalo se nám dařit příliš pozdě, ale budoucnost je světlá, řekl Xavi. Sestava nefungovala, nesložil jsem jí dostatečně dobře na to, abychom vyhráli. Barca byla lepší a zaslouženě zvítězila. Není pro mě složité přijmout, že jsem vybral špatnou sestavu. Někdy se vám to povede, jindy ne. Tentokrát jsem chyboval, ale nebudu z toho dělat vědu. Porážka nás tvrdě zasáhla, víme, jak je utkání s Barcelonou důležité, zejména pro fanoušky. Cením Ancelotti, že vybral špatnou sestavu a jsem na 99,9% přesvědčený, že dalším zápase ta sestava bude úplně stejná, maximálně pokud se někdo vrátí po zranění. Mm. Takže klasika Ancelotti, jako já jsem ho v úvodě jakože chválil, ale podle mě teda z těch kroky, které robí posledné měsíce, tak je to fakt jakože velmi velká běda z jeho strany. Mm-hmm. Nerotácia, nikto iný nedostáva priestor, stále tí istí hráči, stále tie isté chyby. Neviem, ja som taký dosť skeptický voči Ancelottimu,
a jeho pôsobeniu v Real Madrid. Samozrejme, on možno vyhrá Ligu majstrov. Je to stará škola už trošku, no? Nebo je, trošku, to, je? No, je to stará škola, proste taký nejaký pragmatizmus alebo niečo, ale akože nechcem kritizovať, on proste asi zrejme vyhrá tú La Ligu, možno aj v Lige majstrov urobí úspech, respektíve, ale mne sa tie kroky a to všetko, ktoré robí, proste nepáči na tom ihrisku. Ja mám rád trošku takú väčšiu rotáciu, väčší priestor a také tie iné veci, proste Guardiola by som povedal skôr, alebo niečo takéto. Mm-hmm. To mi príde fakt také spoliehanie sa na doslova 13 hráčov. 13 jo, hráčov, jo, on, 14. On je tomhle hodne podobný Zidanovi, nebo respektíve Zidane je podobný Ancelottimu. To je úplne to isté a Ancelotti by som povedal, že na to skvelo naviazal. Tak Zidane sa aký učil u Ancelottiho, takže on to nie je zase takovej šok. Takže ja mi sa akože prestáva páčiť akože práca Ancelottiho. Čo týka tohto, aspoň opäť podľa mňa Real trpí a bude trpieť na tú koncepčnú prácu, čo vlastne vždycky vravíme, že nejaký priestor ďalším hráčom, priestor mladším hráčom, to vôbec sa nedieje. Vyhodené peniaze na nákupy, na hráčov, ktorí absolútne nedostali priestor, napríklad Jovič, hej, neviem, že hral dobre, keď nastúpil, ale niečo, ale že ten hráč poriadne ani šancu nedostal napríklad. Hele, Jovič, že nehrál ako dobře, a ja s tým souhlasím. Ale co se říkalo o Militaovi před sezónem? Taky, že nic moc nehraje, taky, že žádný zázrak, nemůžou se na ní spolíhat. No a letos dostal šanci, protože odešel Ramos Varane a najednou je výborný, že jo? Ako on už dostal šancu asi v marci minulé sezóny? No ale, no ale to bylo jenom kvůli tomu, že se zranil Ramos, to je jako celý. Jinak prostě do té doby nehrál. No určite, že nie, však vieme, že proste už bol na pokraji, možno aj jeden čas už niektorí hovorili, že či by mal aj asi odísť, no hej. Jo, práve. Takže, no. Ako ja tom súhlasím, čiže... A tím neříkam, že Jovič by, ako kdyby dostal tak hraje jak Benzema, to určite ne, on na to jako nemá na to, aby proste nahradil Benzemu. Ale minimálne těch šancí, jako určitě mohlo být víc. A je to takovej, jako ty to, máš tam prostě tu jinou variantu, druhou prostě, no. Za mě je prostě Jovič, například útočník číslo 2, který ale vlastně v poradovníku je útočník číslo 5. Jo. Hej, ale prostě to je také velmi, velmi zvláštní. Mně se jako tento fakt Ancelottiho štýl nepáči. A já jsem na to kritizoval aj Zidana, hoci Zidan bol úspěšný, já jsem stále tvrdil, že mi se to nepáči. Tak vlastně toto isté vidíme u Ancelottiho, že možno vyhrála ligu, ale jednoducho tie kroky, ktoré predvádza, ten úzky káder a všetko, ja som z toho taký, že nie som z toho nadšený jednoducho, mne sa to jednoducho nepáči. Mm-hmm. Takže toľko Real Ancelotti, ja popravde neverím, že toto môže byť nejako úspešné. Ale počkej, jo, zase teďka si vem, že v létě proste príde Mbappé, kdo ví, jestli nepřijde i Haaland. A zase, když tam proste zandáš, dejme tomu, kdyby přišli třeba oni dva, tak prakticky to nemůže být ani neúspěšný, protože on, Ancelotti je dobrý coach. On není koncepční coach. To znamená, že on nemůže budovat tým dlouhodobě, pokud to není ale Real Madrid. To je za mě jediný rozdíl v tom, že prostě Real si fakt může dovolit jedno léto koupit dvě megastar. Jo, a vem si v momentě, kdy tam prostě přijde, dejme tomu Haaland, Mbappé, tak to by může být úplně jako jedno, že Benzema už je starší a není za ní náhrada, protože tam bude Haaland, že jo? A v uvozovkách, když to trochu přeženu, tak ti může být i jedno, že ten střed zálohy je starší. Modrič hraje furt skvěle, Kroos je, to je prostě klasik, a dobrý Carvajal nehraje zase tak dobře, tak se ho nahradí pravým bekem. Teďka jsem zase četl nějaký věci, že s Hakimim nejsou spokojený v Paříži. A tak se třeba vrátí Hakimi do Reálu, že jo. Tam jakože víš, že je to takový, že ono, dokážeš to hodně rychle otočit. A v momentě, kdy Ancelotti má respekt u těch hráčů, stoprocentně, za to všechno, co dokázal za tu kariéru, a on je podle mě jeden z těch trenérů, který dokáže zvládnout ty hráče, že nebude mít takový problém, jako třeba Pochettino v Paříži s egama hráčů. Mm-hmm. Víš, že Ancelotti je podle mě jako v tomhle podobný Zidanovi. Že víš, že Zidane má ten respekt za kariéru jako fotbalisty, protože on byl jeden z nejlepších. Ancelotti měl taky dobrou kariéru, ale primárně prostě je známý jako trenér. Ale i jako trenér už má to jméno fakt jako obrovský, protože vyhrál toho ranec v různých zemích. No a já si nemyslím, že Ancelotti by nemohl být dlouhodobý trenér pro Real Madrid. Já si to nemyslím, protože v momentě, kdyby právě přišel, dejme tomu, a nemusel by přijít konkrétně ani ten Haaland, ale třeba Mbappé plus Hakimi, což je docela reálný, tak už máš vyřešený pravýho beka a máš vyřešený i další křídlo. Víš, a ty věci se můžou vyřešit jako postupně. Benzema určitě dá minimálně ještě jednu, dvě sezóny.
Víš, tak i kdyby si tu další sezonu potom vyřešil pozici za Modriče a potom pozici za Benzemu, tak furt to je za mě jako OK, víš, a je to... On by byl problém, kdyby tam těch starých hráčů bylo až moc, ale tím, že se třeba zbavili toho Ramose a je tam místo něj Militao s Alabou, tak zase jsou tam o něco jako mladší hráči. Vlastně Marcela nahradil Mendy, že jo? Takže ono jako trošku se to koncepčně hýbe, ale já úplně souhlasím s tím, že já toho taky nejsem fanoušek. Jenom jako ten jako hýbe se to až tak koncepčně, keď si pozrieš v bránke, OK, Courtois, to neriešime. Carvajal napravo, Alaba tiež žiadny mladík, Militao mladík, Mendy OK. Kroos, Casemiro, Modrič, to je trojica, tam Kamavinga má pár minutiek s Valverdem oproti týmto hráčom. A potom máš vlastne na pravej strane niekto. Tam bude ale Mbappé. Tam bude Mbappé, Benzema, Vinicius. Ono a Vinicius mňa... je proste decko furt, že? No jasne, ale ono sa to pre mňa koncepčne nejako nehybe. Ja si popravde myslím, že tá aktuálna situácia v La Lige je taká, že proste môžu to hrať aj títo hráči. To je jedna vec. A druhá vec je tá, že podľa mňa asi očakávať nejakú koncepčnú prácu, ktorú máme my radi v Real Madrid, asi ani nikdy nebudeme môcť očakávať. Asi ani ne, no. Že, proste ani tam ne, sa to, že tam sa to proste ani nebude hrať asi na žiadnu takúto prácu, lebo proste tam sa prídu noví hráči, nové veľké hviezdy a taký ten štýl, poviem, ktorý nám sa veľmi ľúbi, poviem niečo možno na štýl Klopa, tam v Reále fakt nikdy neuvidíme. Vieš, také, že nejaké dávanie šance, akadémia. Ako, nehovorím, že nikto nedostane šancu, čak dostali borci, ale chápeš takú tú prácu, že vidíš, že ten klub sa snaží aj nejako sám starať o to, ako sa buduje, že teraz príde nejaký mladý hráč, dostane priestor, možno za nejakých 20 miliónov a takéto. Akože, nájdeme tam nejaký hráč, ktorý píše aj za lacno a podobne, ale... Proste v Reále sa hrá to takým už, by som povedal, možno novodobým alebo akým štýlom. Proste ako vždycky v Reále to bolo. Nakúpim najlepších a proste ideme bomby. No. No práve a výhoda toho Reálu je, že v Reálu hráli v minulosti obrovský hviezdy. A fakt ako svietový megastar a dneska už legendy fotbalu. A pro mne je Reál, kdybych si měl říct, jaký klub na světě je číslo jedna, tak je to pro mňa Real Madrid. Neříkám, že momentálne výkonama, to ne. Ale značkou a jménem toho klubu je pro mě Real číslo jedna. Souhlasím. A pro ně je hrozně jednoduchý, nebo ne hrozně jednoduchý, ale je to pro ně jednodušší dostat tam ty největší hráče, protože pro spoustu z nich to byl dětský sen. Stejně jako Ronaldo odcházel z Manchesteru, ale já si myslím, že Roncek, jako mladý Roncek, by neodešel nikdy nikam jinam než do Reálu. Protože Real byl jeho dětský sen, kde on chtěl vždycky hrát. Ale jen dodám, že prostě on išel do hrozného Realu Madrid. Jo, souhlasím, on šel fakt do špatného, jakože oni on byli pět let v osmi finále. On išel z jedného z nejlepších týmů na světě, Manchester United v roku 2009, čo prostě, možná jen Barca byla lepší. Blize mistrů, jednou vyhráli, jednou prohráli ve finále s Barcou. Jo, prostě jen Barcelona možno byla right now, jakože vtedy v ten okamih lepším týmom a oni šel do Realu Madrid. Byli lepší, ta Barca byla lepší. Jo, jasné, že byla lepší, ale tak prostě byli druhý nejlepší tým a oni šel z druhého nejlepšího týmu, povím to, do priemerného európskeho týmu výkonami, kde prostě byli hráči, keď si pozrieke tu súpisku Real Madrid 2008, však to taký nechce veriť, čo tam bolo za hráčov. To bolo fakt crazy. Zlé. A kámo, a oni snad, myslím, že 5 nebo 6 let v řadě skončili v osmi finále. Že se nedokázali dostat přes osmi finále. Ještě aj ty prvé roky Ronalda, jakože neboli nějak úspěšné v Lige majstrů. Dokud nepřišel Mourinho, no. No, neboli nějak úspěšné v té Lige majstrů, takže tam vidíme, ta síla toho Realu Madrid prostě vždycky byla, vždycky bude. Hej, takže... A ono to o tom je, ono to fakt takhle, že jim se jako nedaří, OK. Ale právě ve Mouronska pokoupili potom ještě Benzemu, Kakáho snad myslím, Xabiho Alonza a prostě nakoupili tam takhle jako hvězdy. No a ono prostě, jako když tam nakoupíš ty nejlepší hráče, tak to nějak tak jako funguje, no. No, je to pravda, je to pravda. A důležité je, že tam ty hráči fakt chtějí, to je na tom to nejdůležitější, no. Že prostě, když k tomu klubu máš nějakou citovou vazbu, tak je to úplně něco jiného. Takže taký ten nejaký, ten poviem to, Arsenal štýl, ktorý vidíme teraz, toto u Realu Madrid my asi nikdy asi nebudeme môcť chcieť. To je nereálny. To je asi nereálne, hej. Takže toľko, aby sme sa dostali k tej Barcelone, ja som taký, ja nechcem byť zase nejaký Barca skeptik, aj keď nahráme podcast o Barcelone tento víkend, túto sobotu o 10:00, takže bude v uzavrenej skupine, kto nemáte čo robiť v sobotu do obedu, tak budeme nahrávať podcast o Barcelone, tak môžete sa pridať, to ste členovia uzavrenej skupiny, ale ak si prejdem to vyjadrenie, že sme nadšení, Barca je spátky,
Ja nechcem byť fakt skeptik ani nič podobné, ale ako ja viem, že porazili Real Madrid, jasne, jednoznačne to tam proste prejeli akože suverénnym spôsobom, ale už takéto vyjadrenia, že Barcelona je spátky, ako, ja viem, že mali akože majú dobrú sériu výhier, vyhrávajú, ten futbal je pekný a tak, ale akože kde je spátky? To neviem, asi tak, že môžou bojovať s těma nejlepšíma, takhle ja som to pochopil, že hej, sme spátky a môžem už bojovať s těma nejlepšíma teďka. Ja by som, neviem, mne príde takéto vyjadrenia dosť, ako ja by som s nimi nechodil ako manažér do sveta, že no, Barcelona je spátky. Určite ne. Že ono možno to fanúškovia chcú počuť, hej, aj Piqué známy Twitterový tento nadšenec to písal, že Barcelona is back a tieto veci. Ja osobne by som práve, že trošku brzdil a nedával takéto veľkohubé vyjadrenia. To samozrejme fanúšikom Barcelony hrozne prajem, aby boli späť, že by sme opäť videli krásne El Clásica a Barcelonu v Lige majstrov. Ale zbytočne opäť na seba upriamujú veľkú pozornosť, veľký tlak, pretože to, že porazili Real Madrid 4-0, neznamená, že v ďalšom kole, ktoré hrajú neviem proti komu, vymyslím si proti Alavesu, nemôžu prehrať. A budú iba na smiech. Jo, no je to tak, no. Je to tak, lebo proste vidíte asi aj vy, či už ste fanúčkovia Barcelony taký, že dávate to nejako extrémne najavo v komentároch, že teraz sme späť alebo niečo, alebo ste fanúči to len nejako číta, možno taký viac, tak proste vidíte náraz tej vlny, že komenty všade, Barca hype, Barca všetko, to vidíte to jednoducho a ono nemusí to mať dobrý efekt, dobrý dopad. Samozrejme Barcelone sa aktuálne darí, hrá pekný futbal, vyhráva sa, však to je super, treba sa z toho tešiť, ale vravím, nečakal by som takéto komentáre od Xaviho, od Piqueho a to fakt, koľkokrát už sme videli kluby, ktoré boli späť a stále nie sú. Vidí napríklad náš Manchester United. Klasicky. Hej, nemusíme ísť ďaleko ani a jednoducho, ja by som to brzdil. No a nejaký máš názor na to ty, ale zbytočne pozornosť, tlak. Úplne stejnej. Hele, už jenom ako ty si dělal pěkný video pro Fortunu, nebo mě to aspoň bavilo, mě to pobavilo. A tam byly právě ty věci ve stylu, nebo byl tam jeden ten joučík jako na Barcu, že koupili Aubu, hrajou krásný fotbal, porazili Real 4-0, Auba dává góly, Ferran dává góly, probudili Dembeleho, vrátil se Adama Traore a jede, všechno všem se daří. Na internetu vypadá, že jsou nejlepší na světě momentálně, no a v momentě, kdy to Xavi převzal, tak to bylo 12 bodů a teďka je to furt 12. Což jako neříkám, že se nezlepšili. Jasně, oni se zlepšili. Ale tohle je jenom takový to zrcadlo, že hej, nejsme nejlepší na světě zatím. My jsme se trochu zlepšili, ale to je jako kdyby se teďka zlepšil Maguire. Oni byli tak v prdeli, že jako se ani moc nedalo zhoršit. No jasné, ale akože ja sa nečudujem, že Stefančkovi teší, lebo po tých rokoch a podobne je to proste taký, že áno, vidíme svetlo na konci tunela. Hej. Ja len vravím, že ono je to také podľa mňa taká dvojsečná zbraň, takéto dávať vyjadrenia. Za mňa je to fakt zbytočné. Fakt zbytočné. Jo, súhlasím, no. A je to, no, on sa to môže fakt vypomstiť, ale chcel by som samozrejme pochváliť Xaviho, veď odviedol brutálnu prácu, zatiaľ ako vytrel nám zrak. A viem, že teraz niektorí fanúškovia Barcelony, ktorým ležíme v krku, budú rozprávať, že akože my sme vám to vraveli, Xavi proste úplný král, úplne všetko toto. Hej, pritom tam je nejakých 140 dní maximálne Xavi v tej Barcelone, čiže počkajme si na hodnotenie. Ale niektorí asi nikdy nepobrali tú hlavnú myšlienku toho, čo my sme rozprávali, že kým fanúškovia Barcelony tiež nikdy nevideli tú prácu Xaviho v Katare. Mm-hmm. Nikdy. A proste súdili manažéra na základe hráckých kvalít. Mm-hmm. Pretože Xavi bol v Katare, bol v veľmi dobrom týme, mal tam veľmi drahých hráčov a vyhral s nimi samozrejme akože dva trofeje, ale všetci ho chceli do Barcelony iba skrz to, akým bol hráčom. Jo. Tak my sme toto hlavne krotili. Asi proste, úplne jednoduchá otázka, kdo je momentálny trenér Kataru a jak sa mu daří. No. Nikto to nebude vedieť. Presne. Takže ako, tam ide skôr o to, že my sme akože nehejtovali Xaviho osobu alebo niečo. My len hovorili, že pre Boha kroťte vážne, že bolo to x prípadov, kedy manažer, akože bývalý hráč skvelý, ako manažer vyhorel a že reálne tu sa robili akože už Xavi dobre, že nebolo v top 10 manažerov na svete a pritom ho reálne nikto nevidel manažovať. Teď je za 3 mesiace v top 3.
No, práve, hej, čiže to teraz... Prekonal Klopa. No, presne, čiže to neberke tak, že my teraz Xaviho chválime a že vtedy sme to hejtovali, ale my sme proste boli takí, že máme na to nejaký, snažíme sa na to mať čo najobjektívnejší, najviac taký pohľad, že či dáva to zmysel, alebo nedávalo, a jednoducho my sme Xaviho proste bol pre nás všetkých veľká neznáma. Jo. A vlastne pořád je. A stále ešte je. A to, že sa mu darí, však my mu to prajeme. My to prajeme aj fanúšikom Barcelony, my to prajeme aj fanúšikom Juventusu vždycky, že my teraz nehejtujeme Juventus, lebo ho nemáme radi obidvaja, že nám to nesympatický. Však my doprajeme tým fanúšikom Juventusu, však máme s nimi dobrý vzťah, vychádzame s nimi v pohode, boli sme na zápas Juventusu. To nie, že im neprajeme, ale snažíme sa to pozrieť takými logickými očami a jednoducho za nás ten krok, alebo ako my fanúšikovia, aj tí fanúšikovia, ktorí to chválili, ten ťah, jednoducho my sme tam nevideli, akože čo máme chváliť. Akože, však nikto nič nevedel v podstate. No jasný, no. Vedelo to možno vedenie a aj ty možno to aj tak až nevedeli. Lebo to bolo tiež taký krok, že to bolo hlavne také, že volanie fanúškov, že dajte im to, čo oni chcú. Jo, a všetci chceli návrat legendy, návrat nejakej osoby. No jasný, no. Messi už tam nebyl, tak dostanem Xaviho. Hej, presne. Takže ono, toto je práve taká vec, ktorú som chcel nejako objasniť, že ja som nikdy nemal nič proti Xavimu, lebo určite teraz budú niektorí aj už písali, že Xavi proste, ty si to kritizoval, tak, ale akože, jak sa na to pozrieť, že ja keby teraz prišiel Manchester United trénovať, ja neviem, tvoj obľúbený Wayne Rooney. Hej. Kokos. Ako dobre, on trénuje v prvej anglickej lige. Hej? Ale ako by sme tento ťah mohli chváliť? To ja by ho živote nechválil. No rozumieš ma, alebo ako by sme mohli chváliť Gerarda, keby trénoval, ja neviem, 2 roky, hoci je v tom Rangers a išiel do toho Liverpoolu rovno. Ako bolo by to asi lepšie ako trénovať v Katare? To asi určite. Ale že akože povedali by sme, že dáva to úplne že mega super zmysel? No to ne. Veď všetci chceli Gerarda do Liverpoolu, ale prakticky Rangers nikto nevidel nikdy. Všetko to bolo iba na základe nejakých hráckých kvalít, sympatií a podobne. Ja som ju videl jednou proti Slávii a stačilo mi. No, takže toľko k tomu. A mimochodom, nemáme to asi seklo si ti to v tej téme, ale inak dosa začína riešiť v médiách minimálne návrat Messiho do Barcelony. Všiml som si toho, ale žiadny potvrdený veci, no. Žiadne potvrdené, ale začína sa to šíriť a práve dneska som vydal o tom video, kde som rozprával o nejakých dôvodoch, že prečo áno, že prečo by vlastne mohol on chcieť, ale prečo by to mohlo stroskotať, tak akože 5 versus 5. A myslíš, že to je reálne? Ne. A myslíš, že je to nereálne z toho dôvodu, že PSG, alebo že Messi nebude chcieť? Paríž. Oni ho nepustí, už jenom z principu. To si presne myslím aj. Jenom z principu ho nepustí, aby si udrželi status klubu. A jestli jo, tak to pro mě bude velký šok. Nepustili Mbappého za 220 milionů a proč vypuštili Messiho teďka? Souhlasím. A oni na tom finančně budou tratit, protože když se Messi mu nebude dařit a on když bude nespokojený, tak bude hrát ještě hůř než teď. A tak dále, ale nemyslím si. A upřímně ani si nejsem jistý, jestli by to... Já upřímně, chtěl bys to jako fanoušek Barcelony? Já asi ne ani. Prostě podle mě oni teďka jdou nějakou cestou, Xavi tam podle mě nastolili jakože... Týmový duch. Směr. Tak, týmový duch, dobrý směr a dovedeš si tam představit teďka... Protože v momentě, kdy máš týmu Messiho, tak prostě... Jasně, hele, Messi v top formě a ve svém primu prostě jeden ze dvou nejlepších fotbalistů na světě. Tam není o čem. Historie. Ale teďka, kámo, jakoby, on je furt dobrý, já o tom vůbec nepochybuju, ale on fakt naběhá průměrně na hřiště jak golman. No jasně. A kámo, jeho pohyb bez míče je fakt tragédie, jakože i když to třeba srovnám právě s Ronskem, tak Ronsek je často kritizovaný v Premier League za pohyb. Kámo, on toho naběhá podle mě 5x tolik, co Messi. Jako a i myslím, co se týče jako... Jako 5x tolik je s nadsázkou, on to doplňuje. No jasně, samozřejmě to s nadsázkou. Ale takhle jinak to řeknu. U Ronalda vidím několikrát zápas, že brání a jde do osobního souboje tím stylem, že sprintuje zpátky. Messiho jsem se na životě neviděl sprintovat zpátky v Paříži. Mhm. A on tam jako vysloveně chodí, má problém vůbec se dostat z offsideu, jakože... Hele, Messi prostě ve svém primu je fakt úplný král a když mu dáš míč na kopačku, tak nikdo není lepší na světě než s míčem na kopačce než on. To prostě nikdo není. Ale
já osobně bych ho asi do té Barsy nechtěl. Jako fanouška, když to podívám se na to jako z pohledu fanouška Barcelony, ale ne toho jakože fanouška, ale toho pragmatického fanouška, že co je nejlepší pro ten klub, tak já asi ne, protože zase by se ten systém musel celý překopat. Ty nemůžeš hrát stejně, nemůžeš ho vyměnit za Dembeleho nebo Adamu Traoreho. Je velký rozdíl, jestli máš základu Adamu Traoreho nebo Messiho. No jasné, určitě ano. No a to prostě nevím, já osobně bych asi nebyl pro, no. Můžeme také anketku dole do komentárov, hlasovačku, lajkami, či by ste si prijali návrat Messiho do Barcelony. My sa určite o tejto téme budeme rozprávať aj s chlapcami, fanúšiky Barcelony v sobotnom podcaste. Ale ja som taký, že ja si popravde myslím, že možno Messi by aj chcel naspäť. To si taky myslím. Ale ja tam vidím jeden zádrhel. A neviem, či by s ním mal Messi problém, alebo nemal. Ale no. Ako by si zhodnotil ty potom to účinkovanie Messiho v PSG? Ja by som to zhodnotil ako veľkú blamáž. No je úplná tragédia. A nemyslím, že tých, neviem koľko má, 2 plus 12 alebo koľko, že je to niečo ako, že brutál zlé, že teraz on ešte možno dá nejaký... Víc, kámo, on má v lize mistrů asi 4 góly, takže on potom je třeba 5 plus 12 nebo něco takového. Jo, to ako, alebo 7, možno má toho ešte viacej. Mm-hmm. To, ale proste nevyhral tam tú Ligu majstrov, bol tam iba rok a taký ten, možno by mal minimálne v očiach, poviem to, bol by možno nefanúšikov Messiho, ale možno aj celej svetovej verejnosti by to bolo, že zdrhol po jednom roku a už ide naspäť. Hele, jo, a hlavně o co celý jde, tak je to League One prostě. Proto měli všichni očekávání. Kdyby takovýhle výkony měl v Premier League, tak i tak na to lidi budou nadávat. O tom žádná. Ale hlavně jde o to, že prostě je to League One. Tak ale zase, kdyby měl 10 asistencí, tak asi by byli ticho fanoušikové. 10 asistencí v aktuální Premier League je dost. Jako byl by nejlepší nahrávač, no. No. Nebo jo. Na pomezí Salaha, no. No, takže ono by to zase nebolo, ale zase goly by sme čakali viacej aj v Premier League. Práve, ale v League One sme ich čakali oveľa viacej. No kámo, ja som čakal, že bude mít 40 plus 35. No však ja som to isté rozprával, kámo. Nakoniec tú stávku ešte vyhráš, chápeš? No. A to sme sa stavili o 13 gólov. Mm-hmm. Kto by povedal, že Messi nebude mať 13 gólov v League One? To bol úplnej výsmiech, ako ja som to udial čiste z prdele, pretože sa mu nepodařili první dva zápasy, že jo? No jasné. Tak ja som vôbec nepočítal s tým, že bych to mohol vyhráť. Úplne čiste. Takže toto mi príde ako strašná prdel aj tá ďalšia sázka, čo máme, že De Jong bude mať viacej ligových gólov. No to je úlet, no. A to som udial čiste z recese jenom. No toto keď vyjde, tak to je akože tiež taký ďalší. Takže ono celkovo to, keby Messi odišiel z toho PSG, tak už máme marec. Ono sa to nezdá, ale za chvíľu koniec sezóny. Messi už tam proste neurobí nejaké brutálne čísla. No jasný, a teďka hlavně on na to nebude psychicky dobře, jeho poprvý životě fanoušci vypískali, že jo? A no víme, jak na tom byl Messi, když nebyl psychicky jako v pohodě, víš co? No právě. Není prostě Roncek, který ho vypískají, on dá další zápas, hat-trick. A to neříkám vůbec, že Roncek je lepší fotbalista než Messi. Mě vůbec nechápejte jako špatně, ale jsou věci, jako je třeba tohle, že on se v té kritice v uvozovkách vyžívá, že ho několikrát vypískali fanoušci Reálu. Víš, ale Messi vždycky nejlepší fotbal Messi předváděl, když je nejvíc milovaný. V tom je jejich rozdíl, podle mě. Mm-hmm. No právě. A to je jeden možnost další důvodu, proč by se Leo chcel vrátit zpět, že prostě taky ten domovské prostředí opět. A to podle mě hrozně lituje, Leoš. Tak on v Romagu ani nechcel odísť. To, kámo, aspoň tak to bolo povedané, že nechcel odísť. Nechtěl. Kámo, kdyby chtěl, tak prostě zůstane a... Ale nemám víš, ako zůstat. Kámo, nechtěl odejít a je nejlíp placený hráč na světě. Jakože, kámo, dá se to udělat. Já vím, že dobrý... nechtěl odejít, pokud by mu nabídli stejnou smlouvu. Nevím, víš, jakože... Aspoň ja pamätám si tie, ako je to už pol rok alebo 9 mesiacov späť, čo Messi odišiel, ale... Čo si pamätám, tie vyjadrenia tak boli také, že chcel podpísať kontrakt. Jo, chtěl. Ale chtěl, že finančná fair play to nedovolila. Lebo že videli ale, potom problém hele, aj jo, so kámo, zapísaním. Ale ja nevěřím tomu, že to proste nejde udělat. I v momente, kdyby měl počkat, no tak by měl měsíc bez smlouvy ako volný hráč a počkal by, než se ty hráči prodají. Otázka, že by to bolo stále uvolněné, no. No a potom oni už by ho potom jenom podepsali, že jo? No áno, ale či by to dokázali asi, jak sa povie, uvoľniť ten rozpočet. No, akože tam byla nejaká podmínka, že on nemôže ísť o více jak 50% dolu. No práve, či by to dokázali zbiť.
Hele, nevím, nevím. Jako teoreticky ale áno, mohol určite počkať. Hrozně jako bych chtěl a byl by to, že nechci nikdy nikam. Že dal by tomu prostě, čas trošku. Jo, tak dejme tomu čas, on s tím klubem furt mohl trénovat. To nebylo o tom, že nesmí na tréninky. On nesměl hrát zápasy, ale zápasy se stejně nehrály. Tak i kdyby to bylo tak, tak on mohl měsíc a půl nebo dva měsíce trénovat bez smlouvy. A kdyby se to potom teda nepodařilo, tak stejně mohl jinde podepsat jako volný hráč. Ale, no a áno, s tým určite súhlasím, ale zase na druhou stranu, povedzme si úprimne, ty ideš do nového klubu. Mm-hmm. Jo, a, to souhlasím. A tiež... Ale to je práve to, že už si děláš tú cestu, že chceš inám, ale pokud tak hrozně moc tam chceš, tak za mě to nepůsobilo jako tak, ale já už jsem to říkal jako předtím, že prostě jasně, on pokud by dostal ty podmínky, který má, tak by zůstal, ale v momentě, kdy se to jako nepovedlo, tak prakticky jemu se rozhodlo, že jako nemají na jeho podpis a další den měl podepsanou smlouvu jinde. V úvozovkách. No jasně, ale já vravím ten štýl, že aj on asi věděl, že to teraz akože bude sa to naťahovať mesiac, možno dva, dokým to uvoľnia a možno to ani neuvoľnia, však sme videli, že bol problém s podpisom a začlenením aj iných hráčov do súpisky Barcelony. Nie to s Messiho megalománským kontraktom, ktorý keby šiel na 50% dole, stále by bol veľký kontrakt. Ale že ideš do iného, akože nepomôže podpísať, chceš do iného klubu. Hej, počkej, ešte jedna vec. Vždycky si to dá nejak udiať, kámo. Hrozne moc veľký nebo dôležitý sú sponzorské smlouvy. Já mu tak, když já vím, že už jdu jako do extrému, ale když tak moc jako hrozně chceš, tak i kdyby se to mělo udělat tak, že on řekl, že by chtěl hrát zadarmo, jo? Že to jsem někde četl, že by byl ochotný hrát pro Barsu i zadarmo. No dobrý, tak ty oficiálně zadarmo hrát nemůžeš, ale co můžeš udělat? Můžeš přepsat svoji sponzorskou smlouvu na klub. Chápeš, že on mohl hrát za 50% kontraktu, což dovolovaly pravidla La Ligy, ale jeho smlouva, já nevím, s kým on má, s Pepsi, s Adidasem nebo s kým, tak mohla být přepsaná jako na klub. No, Adidas zrovna ne, protože Barsu sponzoruje Nike, ale Pepsi nebo někdo další on těch sponzorských smluv bude mít raketu. A nebo udělat úplně novou sponzorskou smlouvu s někým, která by hradila jeho plat v Barceloně. A věř mi, že kdybych chtěl, tak jsem přesvědčený, že jakákoliv firma, ne jakákoliv, ale spoustu firm by do toho šlo, kdyby ta firma měla brand toho, že my jsme ta firma, která Messi mu platí plat v Barceloně a díky ní zůstal Messi v Barceloně. Tyhle tu firmu by zbožňovali celý Katalánsko, celá Barcelona. Ako, ja si myslím, že to nejde, proste nehledá sa řešení. Ja si myslím, že to nie je právne možné. Že to je proste ošetrené, čo sa týka La Ligy, UEFA a teda. Tieto zásahy cudzích, ako sa povie, cudzích štruktúr do platov a týchto vecí. Ja si to osobne myslím. Hele jo, ale ono to je nejak udělaný, jasně, že oni by oficiálne ten plat nemohli platit. Ale oni v momente, kdy Barca si zvýší příjmy, tak se jim zvýší i platy. Že on tam je nějaký rozdíl toho je. Já přesně nevím, jak to je, Honza by nám řekl, nebo nám řekne v podcastu. Ale je tam podle mě nějaký rozdíl toho, že klub má nějaký příjmy a určitý procento z těch příjmů. No, v La Ligě hlavně fair play se pozera trošku nie do minulosti, ale skôr do budoucnosti. Že tam se robí nějaké predikci, alebo tak no, to právě, a kdyby dostali smlouvu do budoucnosti na třeba na dva roky nějakou sponzorskou smlouvu, která je v tom, že no tak prostě nevěřím tomu, že to... Ne, já si osobně myslím, že je to právně nemožné. Tak je to něco. Já si myslím, že se dá vždycky najít cesta. A tím neříkám, že to měl jako udělat, ale je to takový, že někdy si ty věci až moc jako přikrášluješ. A já jenom abych se k tomu vrátil, tak vím, že jsem tady chválil Ronalda. Ronaldo není v ničem jiný. Ronaldo, kdyby měl možnost jít do City, tak dneska ho vidíme v bledě modrém dresu. To není o tom, že bych tady ví, že hanil Messiho, a protože vím, že ty komunity Ronaldo Messi jsou úplně šílený. No, tak to není o tom, že bych řekl, a Ronaldo ten by nikdy nešel, to je prostě United. Viděli jste, Messi odešel z Barcelony a Ronaldo se vrátil do United. Je to srdcař Messi, není, to je píčovina úplně. No, Ronaldo je prostě úplně stejný profesionál a on měl nabídku do City a chtěl jít do City. To je fakt. On tam prostě chtěl jít. Ale nakonec přišla nabídka z United a za mě to bylo tak, že prostě City ho nakonec vlastně nechtěli zaplatit Juventusu, tak skončil v United. Za mě nechci tady teďka hodnotit, kde by si mohl vybrat, kam by šel, ale upřímně bych se nedivil ani, kdyby skončil v City, i kdyby měl nabídku s obou. Tak bych Já si myslím, že by skončil v United, ale... Jo, ale jenom chci tady dát obě dvě ty strany, že to není o tom, že Ronaldo je ten dokonalej, který tady miluje United, Ježíš, a je to srdcař. Reboha, takže prostě jako aby to byly obě dvě ty strany mince, a
Ale už je jenom profesionál, já mu to vůbec nevyčítám. Jenom když už narážíme na to, že chtěl hrozně zůstat a chudáček nemohl, tak to je pro mě právě taky, to prostě tak není. Mm-hmm. Ja len som sa k tomuto dodať, že vlastne nebolo mu to umožnené a nečudujem sa aj Messimu, že akože rýchlo podpísal, lebo on tam mal myslím tú kopu Amerika aj niečo, ale jednoducho aj ty chceš mať asi čím skôr vyriešenú tú pozíciu, kde budeš hrať, všetky tie veci, samozrejme on tú prípravu nestihol, lebo kopa Amerika, ale ja sa mu nedivím, proste nebolo mu to umožnené, tak hľadať si okamžite niečo iné a teraz ako byť mesiac taký, že tak možno budem tu, možno budem tam. To je také tiež nie veľmi podľa mňa vhodné na psychický stav. To súhlasím. Ale nedával bych potom vyjadrenie, že chci hrať i zadarmo za Barcelonu. Ja si úplne súhlasím, ale bych neřekl vôbec nic, jenom mne jde jenom o to, že ja nemám rád taký ty srdíčkovský veci. Tak to vieš, to je srdíčkovské, to je práve ten marketing, kámo. My bychom mu to tiež povedali, že povedz to, že... Určite bych mu to řekl. To také ako z PR strany to bolo výborné. Z PR strany to bolo výborné. A práve keď sme už pri tých našich obľúbených srdciároch, hej, tak my sme minulý, ako odbočím teraz úplne od tejto témy, ale mi sa to hrozne páčilo, to dával Liam na svoj Instagram, pozdravujeme Community City, že sme sa bavili o tých srdiečkároch a my o tej milom podcaste načrtli práve tému toho Rooneyho, nie? Že no. Srdcia a teda, nie? A aj tak chcel dvakrát odísť a teda. A práve Liam dal screenshot toho, že nejaký komentár na Facebooku. Spíš Manchester United mal šťastí, že miel Rooneyho, nejen jeho. Dříve za nás hrali borci, ktorým byli uprdele prachy a nezajímalo jej nic iného, než vyhry v každém zápase. A Liam tam potom pridal fotku, kde je vlastne rok 2014, to je vlastne rok potom, čo chcel Rooney odísť a bolo napísané, že Wayne Rooney, Manchester United strikers sign you, akože kontrakt 300 000 týždenne. Hej, čiže borec tam písal, že za nás hrali borci, ktorým boli peniaze u prdele a 2014 Rooney, ktorý už bol fakt na odpis, tak podpísal 300 000 kontrakt a on vlastne aj sám do médií povedal, že tú zmluvu podpísal kvôli tomu, že mu dávali veľmi, že bola veľmi dobrá. Čiže tieto srdiečkárske, nostalgické veci sú jeden obrovský bullshit proste. Je to tak. Zvlášť Rooney. To je proste... jak tu píše aj Liam, že ja úplne milujú, když niekto chytne túhle sentimentálnu náladu. Rooney mu nikdy nešlo o peníze, pretože miel v sobe United DNA. Kámori, a hral srdcem... špína prodejná úplne. A hral srdcem... Chcel ke všem rivalom, kromě Liverpoolu. No a hral srdcem jenom pro klub. To je úplná volovina, pretože borci vidia Rooneyho s tým obvezom na hlave, jak tam má krv a proste povedali, že bojuje za klub. Však Rooney mu nikto neubiera na fakte, že keď bol mladý, tak fakt na tom ihrisku trel a makal. Však to sú proste fakty. Taký bol hráč, keď bol mladý. Však on tam fakt akože vypustil dušu podľa mňa skoro. Že fakt drel pre ten klub. Nebol to proste chodec. Souhlasím, to ako souhlasím, no. Inak teďka sa hraje kámo baráš, ja na to úplne zapomnel, že jo. Jo. Ale píplo mi, že Portugalsko dalo góla proti Turecku vedou 1-0, tak jsem si tady k tomu zapl zápas Česka zatím se Švédskem, je to zatím 0-0 teda. Tady budu jenom vedle, jenom puštěný. Takže tieto veci, akože Rooney bol bojovník, ale on by bol rovnaký bojovník, či by hral za United, alebo či Přesně, by hral za Liverpool. Bojoval za klubom, proste byl takýhle typ hráče. No jasné. A to, akože my ho samozrejme za ten prístup, ktorý mal v tom mladšom veku, chválime, však my máme radi takýchto bojovníkov. Tevez nebol vo nic menší bojovník, ale že vo nic, než Rooney. No jasné. A kde skončil v City? No jasné. A ja Tevez ako miloval, Tevez byl bůh, když hral zo City. Ja som ho v City nemiloval, kámo, tam už prirodzený. Ne, ja ho v City taky nesnášel, ale proste ja furt spomínam na tú časť v United a kámo Tevez byl proste fakt jeden, akože asi top 3 nejoblíbenějších hráč. V momente, když hral v United, tak když si spomínam jenom na ty časy v United, tak já TVZ hrozně miloval. Ale pojďme dál, protože máme první tému a jedem 40 minut, kámo. No, já jsem si neuvědomil ani jako. Yes, no já teďka právě na to čumím. Jako nespěcháme nikam, jo, ale jakoby jenom, že jo. Jsme se u to zasekli, no. Zostane ten Hag v Ajaxe? Nie, nemyslím si to. Nebol zapojený do návratu Klása a na Huntelara do technických štruktúr klubu, takže z toho môžem vyvodiť záver, že sa s ním už nepočíta do budúcej sezóny. Myslím si, že Erik sa už dohodol s Overmarsom, že klub nebude robiť problémy s jeho odchodom. Ak by taká príležitosť prišla, verím, že Edwin van der Sar bude rešpektovať jeho rozhodnutie. Najviac sa hovorí o United. Keď pre vás príde takýto klub, chcete tam ísť bez dohľadu na to, aký je tam momentálne neporiadok, uviedol reporter The Telegraph.
Manchester Evening News, holandský manažer Erik ten Hag je najväčšou prioritou na post budúceho manažera Manchester United, ale klub zatiaľ neurobil definitívne rozhodnutie. Mauricio Pochettino zostáva ďalšou alternatívou na zozname Red Devils, ale všetko závisí od jeho ďalšej budúcnosti v PSG. Takže ja popravde dúfam, že... Kámo, jenom počkej, jenom hned ti do toho, nebo hned tě tam pustím, ale jenom jedna vec, koukám tady na to Švédsko-Česko, hned ty vole, jeden z prvních záběrů, co tam vidím, tak Lindelof. Ty vole, on je kapitán Švédska, kámo, ale úplně vidím, že jako první z je kapitán, ale asi prostě Švédsko, ale spíš kámo má první míč a hned to tam odkopává, jakože víš, že šel do souboje a klasicky to tam odkopává úplně jako tragicky bez důrazu, že jo. Tak já, jak víš, že téma o United, tak jenom také tematicky. Vidím Viktora a super. Tak Viktor je náš legendary bojovník, závodník. Kostiva, my tam. Jako on je definice bojovníka Viktor Lindelof, to je jako... jo, úplně. No. Širší v ramenách som ja aj von. Len to som chcel, že ja pevne verím, že vedenie Manchester United už pracuje na príchode nového manažéra, ktorým zrejme nebude Ralf Rangnick, že tam interim job bude fakt iba interim. A že jednoducho už sa na tom pracuje. Ten Hag ešte má stále Eredivisie rozohranú, tam myslím, že je to stále otvorený boj, aj keď oni teraz vyhrali derby Ajax, ale myslím, že stále je to tam také, že tá liga nie je uzavretá. Myslím tak, akože oficiálne Ajax nemá titul, ale že je to také fakt ešte otvorené, aspoň čo som naposledy pozeral, neviem, môžem si to overiť zatiaľ. Ale každopádne Liga majstrov, vieme, Ajax vypadol s Benficou, možno trošku by som povedal, až nečakane. Hej, ale tak zase je to stále iba Ajax, hej. Čakali sme asi, že vyhrajú, ale... Asi čakali, ako ja som čakal, že postoupí, no. Ale zase, ako ja to tak neberiem nejako tragicky, ale jednoducho chce sa mi veriť, že proste už sa pracuje v pozadí na príchode Ten Haga do United. Nikoho iného kámo nechcem. Fakt nikoho. Asi také, no. Pozerám 66 bodov Ajax, PSV 64, hej, a vlastne 27. kolo z 34, čiže tam to je fakt ešte boj, takže asi nejakú definitívu nemôžeme očakávať, možno maximálne iba nejaké potvrdenie vopred, že je to Ten Hagova posledná sezóna, to možno príde v čase, kedy bude už jasné o titule, tak príde takáto správa, že Ten Hag končí, rozlúči sa s týmom vlastne pri tej odozdávke toho titulu a tam už podľa mňa potom budú nejaké také už indície smerovať United, aspoň tomu chcem veriť. Pretože nevidím nejaký iný klub, ktorý by mal angažovať Ten Haga. Také ne, no. Proste Chelsea bude v Lige majstrov, nic sa nemení, City, Liverpool ostáva, Real Madrid tým, že uhrali to štvrtfinále Ligy majstrov, vyhrajú La Ligu, nic sa nemení, Xavi v Barcelone tiež safe, Nagelsmann minimálne vyhrá tú Ligu, Liga majstrov uvidíme, ako dopadne, majú ľahký los, tiež sa meniť manažer nebude, Juventus má Allegriho, uhral top 4, cieľ splnený, hoci vypadol v Lige majstrov, Inter asi nezaujímavý pre Ten Haga a majú proste stále manažera akože pomerne OK, aj keď asi čakali ten titul, ktorý stále ešte môže prísť mimochodom. AC-čko nič, to nehrá nejakú rolu. PSG, neverím, že po tom, čo angažovali Pochettina ako manažera, ktorý v podstate nikdy nevyhral trofej a chcú vyhrať Ligu majstrov, že angažujú Ten Haga. To by bolo zvláštne. Očakávam tam práve ten pragmatizmus Zidana a to, že tam príde práve on. A jednoducho, keď sa to pozrieme, že hovorí sa, že Ten Hag má odísť a keď vyložíme karty na stôl, plus doplním ešte Conteho v Tottenhame, ten tiež neodíde, zrejme, aspoň zatiaľ. No, tam bych si nebol tak istý, to je podľa mňa hodne otevřený. Ako, dobre, lebo je to Conte, dobre, ale ako, že oni ho asi nevyhodia. Ne, ale ako Conteho si kamo nemôže byť nikdy. Ale bola by prdel, keby išli teraz zase od Conteho k Ten Hagovi mimochodom, to by bolo fakt hodne veľká jízda. A Arsenal je uzavretý tiež, takže keď vlastne vyložíme karty na stôl, tak jediným tímom, ktorý bude riešiť manažéra po sezóne, je vlastne iba United. A teoreticky Tottenham, keď Conte mu proste v tej jeho Gebuli Makovej niečo udrie v hlave. Jako jo, no. Ale keď nie, tak akože pochybuje niekto, že Ten Hag nepôjde do United, jedine fakt, keby tam zamiešal karty Pochettino a jeho vyhadzov. Že angažujú jeho na úkor Ten Haga. A to môže kámo zamíchať, pretože to Pochettino je, vole, je víc na srdíčka, že jo? Myslíš? Podľa mňa, kámo, není na srdíčka Pochettino. Keby sme dali anketu, či chceš Pochettino alebo Ten Haga, medzi fanúšikmi United, kámo, vyhrá suverénne Ten Hag. Suverénne vyhrá Ten Hag. Myslíš i v Anglii? Aj v Anglii, kámo. Lebo všetci vidia ten neúspech Pochettina v PSG práve teraz. Možno pred sezónou by sme boli aj my.
50-50. Ale kámo, teraz keď sa vidí ten neúspech z PSG, nemyslím si. Momentálne podľa mňa je práve, že ten hák, to, že, jak som vravil, prišiel im, že dajte im to, čo chcú, tak práve ten hák je to, že dajte im to, čo chcú. Mm-hmm. No. Takže ja keby mám rozprávať o tom manažérovi, tak ja som, poviem to, s istotou presvedčený, že ten hák bude novým manažérom United. Mm-hmm. S istotou, 100% proste rátam s tým. A inú variantu sa ani nepripúšťam. Mm-hmm. Pretože vidíme, že tie možnosti ten hák jednoducho nemá iné. Jako bylo by to super a upřímně jsem nad tím takhle nikdy nepřemýšlel. A je to vlastně fakt, no, že kdo jiný, nebo kam jinam by vlastně mohl jít, no. A podle mě, když ti přijde nabídka z United a z Tottenhamu, tak se vší ústou k Tottenhamu, tak prostě půjdeš do United. No jasné. A teoreticky by tam mohla zamíchat karty Chelsea, ne že by měli vyhodit Tuchela, ale prostě skrz ty finanční věci nikdo neví, co se tam stane. Tak ponuky sú už uzavreté, už je tam nejaký širší tento. Nemyslím si, že sa bude meniť manažer v Chelsea, absolútne. Mm-hmm. Jako nie. Taky si myslím, že ne, ale jenom je to takový, že jako ta šance je hodně malá, ale jako nějaká. Tam byly i hlasy o Tuchelovi do United, což je podle mě nesmysl. Tak lebo oni už išli nejaké bulvárne reči, že proste sa no. To celé zmení vedenie, ale prečo by, kam aj keby prišlo nové vedenie a niečo, tak aký majú, povedz mi jeden dôvod, aký je aktuálne na odvolanie Tuchela. Veď boli blázni. Žádnej, no, a výtočne by si poštvali fanúšikov Chelsea. Neurobiš prvé rozhodnutie, neodstrelíš manažéra. No jasne, ešte o hodne oblíbeného úspešného manažéra. Presne, takže podľa mňa fakt, keď sa na to takto pozrieš, tak vlastne riešiť manažéra bude vlastne iba PSG a United po sezóne. Hmm. A neočakávam fakt, že by PSG išlo po Ten Hagovi. Fakt neverím, kámo. A byť on, ja by som si asi PSG nevybral. Kokos. Ale ja asi taky ne, no, pretože ja chceš ukočírovať ty vepředu proste. Ja chceš ukočírovať tých vepředu s tým jeho futbalom, ktorý hrá. Práve. A on tam pôjde, no. Ako ja viem, že ono, tá ponuka bude dobrá, PSG veľký klub, kámo. Ale ten tlak, Liga majstru, musíš to vyhrať, inak si neúspešný. Odstrelenie tých hviezd, ako neviem, akože podľa mňa by to, že nechcem povedať, že v United sú malí hráči, pretože máš tam Ronalda a máš tam Bruna, tiež tam tu veľkí hráči a tiež to bude pre neho veľký skok. Ale kámo, v PSG, akože tá trojica alebo dvojica, to je úplne v prdeli podľa mňa. No to asi jo, no. Neviem, akože moc veľký bič na jo, akože by si na seba akože uplietol. Asi souhlasím. Pravdepodobne. A predsa len v United, ako dostaneš určite väčší priestor ako v PSG. Jo, a zvlášť po tom, co sa tam takhle ako dlouhodobie nedaří, tak je ako veľká šance, že práve vem si Solskjær, aký dostal prostor. No jasné. Jako veľkej proste, no. Takže ako. A plus, ešte by som dodal vzťahy Ajax United dlhodobo veľmi, veľmi dobré, veľmi korektné. Van der Sar ako jeden z tých. Kam bolo by toho, super, kde by s ním prišiel i Van der Sar. Z toho vedenia týmu. Myslím si, že Edwin proste uvoľní manažera spod kontraktu, dohodnú sa nejaké výkupnej klauzule a koľko tam je 5 či koľko miliónov sa hovorí a že proste ten hák bude manažerom United. Ja fakt o tom nepochybujem a všetko iné bude pre mňa šokom a šokom proste. Šokom. Yes, ako, yes. Neočakávam Zidana zrejme, keď to nechcel už tedy v októbri či v novembri, či kedy odišiel Ole. Asi jsem jakoby stejného názoru, no. Jdeme na trojku a je to náš známý TikTokerista a tetování jak já. On jak ty? Polo. No jasné, tak proč myslíš, že si ho udělal dřív jak já? On. Jasné, chápem. Prostě kvůli tomu, protože to věděl, že si ho chceš tak aj ty. No jasné, on věděl, že si ho chci dát i já, tak si ho udělal dřív. No, tak ale Dybala je známý tím, že predvídá kreativita, hej, a právě. Všetko. Kreativní univerzál a předvídavost 20, takže jako. No, vidí dva kroky dopredu. Přesně tak. Kokos, teďka tam cent. No, tady Češi tady bojují se Švédama, relativně tím to je v pohodě. No, každopádně, Dybala po sezóně opustí Juventus. Dybala se na podzim domluvil s Juventusem na prodloužení smlouvy do roku 2026 s platem 8 milionů euro za sezónu. V lednu však přišel Dušan Vlahovič z Fiorentiny a vedení turínského klubu rozhodnutí změnilo. Juventus neprodlouží smlouvu s Paulem Dybalou.
Rozhodli jsme se v lednu po příchodu Vlahoviče. Mohli jsme učinit nižší nabídku, ale to by k Dybalovi bylo neúctivé. Rozhodli jsme se takto. Na dnešním přátelském setkání jsme si to vyjasnili, řekl generální ředitel italského celku. Za mě rozumný. My jsme to řešili... Kámo, asi to... rok. Asi rok v podcastu. Asi prakticky rok, no. A my jsme furt byli nerozhodní, já si ani nepamatuju, co jsem tam řekl. My těch podcastů děláme tolik, že já vůbec nevím, hovorili jsme, že čakať. Ty si bol zástanca toho, že čakať. Aha. Že no, ako sa mu bude dariť a teda a teda. Ty si vždycky pamatuješ víc, vole, co ja řeknu, než ja. To cením. A nakonec si myslím, že dobrý, protože vlastně čekalo se a co se zjistilo? No, že Dybala jako prakticky jako nebyl klíčovej nějak. Mm-hmm. Neříkám, že byl úplný traget, takže nehrál vůbec, ale nebyl klíčovej. A za mě tohle rozhodnutí je hodně rozumný. Za mě to dává smysl. Do Allegriho fotbalu Dybala není úplně nejlepší hráč, takže já osobně dává mi to smysl a samozřejmě vždycky by, nebo takhle, bylo by mnohem rozumnější ho prodat před sezónou a utržit za ní peníze, to jak říkáme vždycky, ale oni si asi reálně mysleli, že ho podepíšou a Vlahovič to všechno změnil a možná si mysleli, že i jak odešel Ronaldo, takže prostě mají poslední jako velkou hvězdu. Hele, tady asi bych to prostě tolik nekritizoval, že ho měli prostě prodat před sezónou, protože on tam byl specifický s tím Ronskem, že Ronaldo odešel na poslední chvíli. Potom... Prostě zmenili se během sezóny dost zásadně ty plány toho Juventusu. A ono se podle mě očekávalo, že jak odešel Roncek, takže on bude ta hlavní hvězda a že tomu pomůže a začne hrát zase dobře. Potom ještě přišel ten Vlahovič, no, takže a prodávat ho v lednu, to už byl nesmysl. Nebo ne nesmysl, ale jako víš, že prodávat ho za 15 milionů, to už si ho radši necháš. Ešte kým sa dostane možno k tomu, že kde by mal ísť alebo niečo také, ja som ešte čítal práve na stránke facebookovej Juventusu, tam chodili tie správy, je tu vyjadrenie pána Arrivabeneho, sorry. Najdôležitejšia zmena je tá, ktorú ste dnes spomínali. Juventus Dybalovi nepredloží zmluvu. Po príchode Vlahoviča po technickej stránke náš tým a náš projekt sa zmenil, dobre, a rozhodnutie padlo, veda sme o tom premýšľali, ale chcem niečo ujasniť. Manažment Juve nerobí rozhodnutia proti Juventusu, ale pre Juventus. Máme úprimný postoj, to je prvá časť a druhá. Po zimnom príchode Vlahoviča už nie je Paulová pozícia v týme kľúčová. Zranenia? Nie. Hodnotili sa iné parametre. Technické kvality hráča sú nespochybniteľné. Zvažovala sa dĺžka zmluvy či ekonomické aspekty. Rozhodli sme sa takto. Ale ja si popravde myslím, že... Neviem, či tie Juventus, akože či tie zranenia akože nebrali do úvahy. Ako Dybala je často zranený, ale keby nebol zranený, Dybala keby nebol zranený, tak on podľa mňa stále by bol dobrý hráč. On by mal podľa možno aj tie čísla. Ako asi myslíš, jo, ale nie? On je proste zranený, ale ako často, že jo? No jasné. A ešte potom pár dní dozadu som čítal správu, že vraj mu dávali nejaký, že chceli mu dať nejaký kontrakt, že 6 miliónov a zvyšok nejaké variabilné bonusy, hej. Což by dávalo nejvíc smysl. Pro něj bonusy nejlepší smlouva, co může být z pohledu klubu. Prostě dát Dybalovi bonusy, protože on dokáže být výborný hráč. A když je výborný, ježišmarja, dejte mu všechny prachy, který si zaslouží. Ale ať má na bonusech a ne v základu, protože on prostě je fakt nevyrovnaný totálně. Potom ale zase písali, že je to nepravdivé, že taká ponuka nebola, hej a tak. Ale za mě by to dávalo největší smysl takovouhle nabídku podat. Protože on reálně nikdy v kariéře nepodával díl jak rok vyrovnaný výkony. Vždycky měl jednu sezonu dobrou, jednu tragickou, ale za obě dostával výborně zaplaceno. Víš, takže za mě by dávalo mnohem právě větší smysl mu dát menší základ, ale klidně velký bonusy, klidně ať s bonusama má 10. Byl bych s tím v naprostém klidu. Pokud by ty bonusy byly za to, že prostě víš, že když ty bonusy splní, tak bude v úvozovkách jako třeba po Vlahovičově nejlepší hráč. Víš, že by fakt měl góly, asistence a klub by vyhrával. Ježišmarja, klidně mu ty peníze potom dejte, no problém. Len vravím, že asi nakonec tam ta ponuka nakonec nebola, lebo bolo veľa bulvárnych správ, ale čítal som to na stránke Juventusu, že takéto niečo zvažovali, alebo že to vraj dali, potom písali, že už nie, ťažko povedať. Každopádne, akože tiež toto rozhodnutie nemôžem kritizovať. Akože pre mňa sa dosť zásadný, akože nepodpísať Dybalu. Ako, ono to vyznie šialenie, pretože ten hráč, keď ja síce nikdy som nebol jeho extrémnym fanúšikom a zrejme ani nikdy nebudem, kto vie,
Ono sa to zmení a za chvíľu mi tu bude vysieť desiatka Dybalu v drese United. Budeš si točiť TikToky. Budem točiť TikToky. Ono sa to zmení, ale aktuálne teda jeho fanúšikom som nikdy nebol a možno fakt asi nebudem. Ale že hráč, keď sa na to pozrieme, tak stále patrí k najlepším, čo sa týka Juventusu. Hej, proste Vlahovič a kto ďalší, kámo? Kto ďalší? Tak jasné, že Dybala. Jasné, že Dybala, ale... Je tam Kiesa, no. No je tam Kiesa, je zranený teraz, ok, tak ten mi vypadol popravde pol roka je out. Ale veľké meno, ale fakt tá finančná táto, tie zranenia, toto všetko, asi určite to nebudem kritizovať, že ho nepredali. Ako určite by to bolo lepšie, keby ho predali, ale tá zmena plánov, možno oni nečakali, že tak sa zapoje do toho Vlahoviča a že tak vyjde už v januári. Hej, čiže nejaká stratégia sa asi zmenila a nemám si najmenší problém. Proste ušetria sa veľké prachy a Dybala jednoducho, nie že by bol úplne zlý futbalista, pretože mal brutálne sezóny, ale jednoducho už nie je kľúčovým hráčom. Nie je kľúčovým hráčom, tak sa kontrakt nepredĺží a teraz je otázka, čo s ním. Čo s ním? Ja ako prvé samozrejme logicky napadne Barcelona. Hej, pretože Dybala, druhý Leo Messi. Jo, kámo, by tam aj nehral. No, toto je ten ďalší, tento, že akože kde by tam hral? No, on je desítka proste, oni na desítku aj nehrajú, že jo? Nehrajú, no jasné, že nehrajú, ale že Dybala vieme, že hral dvojčlennom útoku sem tam, práve krídlo niekde. Jo, na krídle traket. Ale že... No a to je prvý klub, kámo, čo mi napadol, lebo vieme, proste Barca, finančná situácia stále otázna. A jednoducho Dybala je hráč, ktorý by ich kvalitatívne zvedal. Hral bys ho vpravo? Kde? Tak jako, víš, ja neviem, abych radši podepsal Dembeleho. No otázka, či Dembele... No to je teraz otázka, či ten Dembele nejaký ostane, alebo nie, pretože... Ja si myslím, teraz... že jo. Ja si nakonec myslím, že jo. Ťažko povedať. No oni vraveli, že mu nedajú, teraz hra vynikajúco. Ťažko povedať, ale rozumieš, že keď ten Dembele odíde. Lebo proste aj ten kámo, ja si osobne myslím... Ja vím, ale kámo, furt tam máš Fatiho a... Dobre, Fatih je hlavne zľava. No, dobrý, Ferran je zprava. Ferránovi to je jedno, kde hraje. Dobre. Ale máš tam Ferrana teda, když ne Fatiho. Dobre. Máš tam Ferrana s Adamou Traorem, že jo? No, ale Adama Traore stále nie je podpísaný. Jo, ale to bude proste výměna za Trincao, že jo? Je to možné. Trincao hostuje ve Wolves a cena je tam úplne stejná. U oba dva mají výkupku 30. No dobre, ale nemyslíš, že Dybala proste jednak ako kvalitatívne, že by tu Barcu posunul? Ne. Ja si myslím, že áno. Myslíš si, že by měl väčší přínos než Ferran Torres, jo? Nie, Ferran by hral zľava. No a Faty? No Faty je zranený, kámo, zase. Faty ho neriešim aktuálne. Sorry, kámo. Akože fakt nie. Jak môžem rátať s Faty, ktorý 2 roky nehral futbal? V úvodzovkách samozrejme. Ja s Fatim momentálne nerátam v Barcelone. OK, ale ja neviem, ale kámo, ja bych ho nechtiel proste, to je... A vždycky to je také, že máme tam album. Ten hráč, na hřišti vypadá hrozne hezky. To je proste ďalší Coutinho. Ja si myslím, že by si tam vôbec neprosadil. Kámo, ja len viem, ale pozri sa na tie kroky, ktoré robí Barcelona. Podpísali zdarma Aubameyanga. Hráč, ktorý nežiaril nejako, vieme a vedeli sme, že má kvalitu. Ale kámo, Auba... A posunul ich. Keď si to isté, kámo, tiež ich posunie a je to zdarma hráč. Ajka, keď si je super přestúpal. No jasné, ale že vidíš, robia takéto kroky, že podpisujú zdarma kvalitných hráčov, ktorí možno koncepčne nie sú ideálni zatiaľ, ale že dokážu ich posunúť na iný level. A podľa mňa je veľký rozdiel. Ale kámo, bude chtít obrovský plat, iť on bude chtít práve tých 8-10, jo? A to je proste hrozne moc. A budou chtít dávať 8-10 niekomu, kdo bude pravdepodobne na lavičce. No bude na pomezí základu, ale vič, když budu ještě hodně příjemný. Kesi mu dali těž nějakých 7 milionů, kámo. Kesi mu dali 6 plus bonusy. No. No a Kesi jako podle mě ale bude v základu, že jo? Myslíš si to? Jakože že se De Jong stáhne a jako na pozici Busquetse a bude hrát Kesi na pozici De Jonga. Jako je to jedna z variant samozřejmě, ale... Nemyslím si, že by jako měl být z lavičky, no. Ja si osobne fakt myslím, že ten Dybala by ich posunul na vyšší level. Ja nevrám, že by ich posunul na level, ideme vyhrať Ligu majstrov. Ale kamo, takhle, ty furt to bereš ako, že Dybala, akože je dobrý hráč a ja s tým ako souhlasím. Ale Dybala nejlepší fotbal svý kariéry hrál na desíce. On nikdy nehrál dobře vpravo. Jakou on měl v kariéře dobrý asi 3 nebo 4 sezóny, Dybala. Ale všechny ty dobrý hrál jako desítka. Nikdy neměl tu dobrou sezonu, kdyby hrál zprava. Buď jako desítka nebo dvoučlenný útok. Ale Barcelona tohle hrát nebude. Oni hrajou prostě 4-3-3.
Ja viem. Ja si len myslím, že proste... Ja sám neviem, či by som to urobil, ale myslím si, že keby ten Dybala prišiel kámo do týmu, že ho zlepší. Tak to sa myslím teda. Ja bych s tým souhlasil, kdyby hráli 4-2-3-1. Úplne v pohode. A v ten moment bych ho chtěl. Ale půjdou teďka kvůli němu. A hlavně koho? Posadí Pedriho? No nie. Ale ja si myslím, že to bude prostě možnosť do ofenzívy, kámo. Fakt si to, že si myslím, že prostě ta kvalita by šla hore. Mal by si Ferana, Aubu, Dembeleho, dajme tomu. Dembeleho dobre nerátame zatiaľ. Feran, Auba, kto tam ešte je? Feran, Auba. No dobrý, a tak, no neviem. Ja, ten širší káder proste predáš, lebo proste tí Braidovitovia, De Jongovia odídu. Ale celkovo ten Dybala, kámo, akože pre mňa je veľký rozdiel, či naskakuje Braidovit alebo Dybala. No to poď tam nevrti. A proste keď finančná situácia Barcelony a teď. No má práve, takého hráča ale finanční situácie a dáš mu takovú a vemeš hráče s takhle obrovským platem. No áno, ale nemusíš ho na druhej strane kupovať. Ja sa jdu schovaný podívať, co má to za čísla. Ako, ja neviem, či by som ho kúpil, ale akože podľa mňa tam Barca bude v tom zapletená a že tam pôjde. Ja to fakt myslím. Pretože je to hráč zdarma, ktorý má aktuálne kvalitu a Barcelona sa musí zastabilizovať nejako. Ja neviem, že s Dybalom, že on tam bude kľúčový hráč, alebo že Dybala proste bude tam ťahať ich v Lige majstrov, že ich dovedie k titulu v Lige majstrov. A jednoducho, že Barcelona má tam takých niektorých hráčov, že proste ten Dybala jednoducho ten tým zlepší. Jo, kámo, ale ty vole, on proste naposledy měl formu v sezóne 17-18, to je skoro 4 roky zpátky, ty vole. Jakože on minulou sezónu, jo, sorry, ne, nejsem sorry, minulou sezónu dal v lize 4 góly, kámo, ten borec, 4. Mm-hmm. Tu sezónu předtím má 11. Není asi tak úplně jako tragický. Tak to nie je vůbec zle. No, jako není, ale kámo, furt ty vole, jako 11. Prostě a teraz má 21,8 plus 5, kámo, to tiež nie je zle. Jako není to špatný, ale on je ten hlavní tahoun, to je ten hráč, na kterýho se v tom Juventusu hrálo. To v Barse prostě nebude, tam jsou lepší, za mě i třeba Ferran je prostě lepší než Dybala. Já kdybych si měl vybrat, tak all the way si beru Ferrana Torrese před Dybalou, jako jednoznačně úplně, kdybych si měl vybrat do svého týmu. Mm-hmm. Jako týmovější hráč, který je i... Tak má nějaký potenciál samozřejmě. Má nějaký potenciál, Dybala většině zraněný, prostě víš, vemeš tam dalšího Marada, kterým budeš platit nesmysly. Hele, takhle, něco jiného je, kdyby mu dali zase malý základ a velký bonusy. To už bych se na to díval úplně jinak. No a to je, ale... to je jaká další věc, kterou jsem se chtěl dostat, že vidíme, že ty hráči, kteří jdou do Barcelony, že ty platy nemají až tak velké, lebo túžba být v této Barceloně. Takže to, že chtěl Dybala, povím to, 11 v Juventuse, neznamená, že nevezme menší plat v Barcelone. Hmm. To ja s tým souhlasím. Kessieho 6 nie je tiež kámo nejaká raketa. Však 6 by mu dalo aj AC-čko. Mm-hmm. Ja viem. Hej, takže toto je ďalšia vec a vravím, že kľudne sa môže stať, že ten Dybala pôjde dole s platovými požiadavkami. A jednoducho, hoci ja sám nie som fanúšik Dybalu, sám nie som toho fanúšik toho hráča, ale jednoducho, keď sa pozrie ten káder Barcelony, keď sa zbavia tých hráčov, ktorých tam majú, toho pretlaku, tak si myslím, že ten Dybala jednoducho na tie 3 roky, alebo na tie 2 roky, kde možno ešte Barca nebude nejakou v Lige majstrov úplne drtiť, je to hráč, ktorý jednoducho posunie kvalitatívne vyššie, ako ich posunul napríklad ten Auba. Ja osobne bych do nej nešiel. Ja si myslím, že sú na trhu lepší možnosti a je lepší než jít Dybalovi, kolik mu je, 28? 28. No. Ako, ja sa toho akože nevrajím, že ja by som ho podpísal, ale že myslím, že kvalitatívne by ich posunul. Dybala, Barcelona spojenie jednoducho ide, Argentínča, neviem, všetko bude sa to hrať na srdiečka, marketingy a teda. Tento krok asi nebudeme spochybňovať na tejto sfére a že jednoducho mňa by fakt neprekvapilo, keby ho Barcelona podpísal. Hele, takhle, ja s tým mám veľký problém, tak je ten plat. Ale v momente, kdyby to bylo, že bude mít menší plat a veľký bonusy, tak už to mění situaci, protože v ten moment by nevadilo, že je na lavičce. Ale nejhorší je, co se ti může stát, prostě mít tam druhýho Umtityho, který prostě nemá šanci potom prodat. A když dáš mu tady 5letý kontrakt, narveš mu 9-10 milionů euro, a co s ním pak budeš dělat, když zjistíš za rok, že je úplně hovno. Já neříkám, víš, že viděli jsme v kariéře, že Dybala byl výborný, on měl fakt, že 3-4 roky, kdy byl fakt jako famózní, jakože
jeden z nejlepších fotbalistů, prostě jednu chvíli byl jeden z top fotbalistů na světě, ale jim to vždycky vydrželo jenom jeden rok, to je ten jeho problém, prostě ta konzistentnost těch výkonů. No. Já vím, třeba potom zvážit nějaké rizika a teď a teď a teď. Víme, že Barcelona jich dlouho nezvažovala, hej, tyto rizika a podobně, ale vravím, mě by to až tak neprekvapilo, keby tam išel. No, mně se to třeba líbilo u toho Auby, že Auba dostal, myslím, že tříletý nebo dvouletý kontrakt, ale s tím, že pokud po půl roce nebudou spokojení, tak ho po půl roce můžou ukončit bez finanční kompenzace. Takže je to vlastně v uvozovkách kontrakt na půl roku s tím, že se může prodloužit na 2 až 3. Nebylo to nakonec nějak jinak? Já teďka nevím přesně, jak to bylo. Jako já prvé vím, informace nějaké také boli, ale potom tam myslím, že to nějak dovysvětlovalo. Hele, tam, co jsme my nedávali do podcastu, tak on mu Arsenal doplácel peníze. To mě potom psali lidi, že já jsem chvál Arsenal za to, že Auby se zbavili. Jo, išli potom také zprávy, že mu doplácají, to vím. Jo, ale nakonec, že prej jako dopláceli, to je jako první věc, ale s tím kontraktem by to takhle mělo být, že ten kontrakt jakoby je tříletý, já nevím, jestli dvouletý nebo tříletý, ale s tím, že pokud Barca po půl roku nebude spokojená, tak ho prostě na konci téhle sezóny můžou ten kontrakt ukončit. Bez finanční kompenzace. Právě tu píšu, že kontrakt do roku 2025 na Transfermarkete, aspoň zatím teda. No, ale ono to tak jakoby je, že on ten kontrakt je jakoby na 3 roky, ale po půl roce může být ukončený, že tam je nějaká klauzule. Aha, tak nevím. Protože my jsme to v tom podcastu říkali jinak. My jsme řekli v tom podcastu, že má kontrakt na půl roku. A ono to tak úplně vlastně není, protože on má kontrakt na 3. Mm-hmm. Ale s tím, že je tam klauzule, že po půl roku může být z pohledu klubu ukončený. Mhm, ok. Mhm, rozumím. Takže, nebo aspoň... Já... Hele, Honza nás opraví, ale jakože on ví o toho o Barce vždycky víc a má ty informace přesnější. Ale tohle je to, co já jsem četl jako poslední informace o tom Aubovi, co si pamatuju. No. Já on jsem to chtěl jakože povedat, že ja neviem, že je to akože, že by som ho podpísal alebo niečo, ale myslím, že sa toho Barca nejakým spôsobom zapojí a že ak by to proste dávalo zmysel možno finančne, tak jednoducho ten Dybala by aktuálnu Barcelonu posunul smerom nahor. Ja si, fakt si to myslím. Hele, ja neříkam, ja nemôžu říct, že by vôbec žiadnym spôsobom Barcu nemohol posunúť. Tá šance tam je, ale ty rizika jsou podle mě větší. Rizika tam samozřejmě jsou. Rizika tam jsou, a já osobně bych do toho nešel skrz ty rizika. Rizika, prostě zranění, plat a teď vravím. Ale zase případně dobré ponuky, úplně třeba zvážit ty zranění. To je něco jiného. To je něco jiného, no. Ale zase na druhé straně Barceloně aktuálně chýba nějaké jméno. A Dybala je to jméno. Hoci asi už by to nemalo ani být, ale je to jednoducho tak. No. Takže ja som taký, že ja fakt popravde... No, takže popravde očakávam, že ten Dybala fakt skončí v Barcelone. Ja bych sa třeba nedíval, kdyby skončil v United. Že tam sú taký tragédie, sú schopní ho podepsat a hrát ho vpravo. Ja si to popravde nemyslím. A ja bych ho extrémne nechtěl. Ja ho extrémne nechci. I kdyby měl hrát zadarmo, tak ho nechci v United. Ja tiež ho nechcem. Ja tiež ho nechcem ako do United. Ja som povedal, že ako hráča a teď ja nie. Ale ja si myslím práve, že to je v aktuálnej situácii, stále nemáme tú finančnú situáciu Barcelony, že jednoducho tam skončí. A že tam ešte možno bude hrať ako... A myslím, že nebudou chtít, jo? Skrz PR. To... Kámo, ja neveřím tomu, že oni nezabojujú United. Nebo že to aspoň neskusí, nebo že neprobehne aspoň nieco. Ako, je to možno, že áno. Je to možno, že áno. Ale to vám spozíka fanúčky United, že nechcem. No ja v Ježiši Kriste, pro Boha, nechci v žádným prípade. Ale popravde, keby bol Dybala v United, keby som si to užíval, kámo, by som si nekúpil jeho kámo dres Dybalu. TikToker, aby som mal. Jo, tak to by bolo úplne pre nás memečko, kámo. Dybala, TikToker, by kámo, akože... Dybala, TikToker v United, to by sme sa úplne varili, kámo. No jasne, ako z pohľadu ako nás, akože... Robím si prdela, tak. Fotbalne tradične je to dobrý. Z pohľadu fanúšku United sme úplne v prdeli. No jasne, ja s tým súhlasím. Ale vravím, že keďme potom Dybalovi, že jednoducho tu, tá Barcelona pre mňa také logické nejaké vyústenie tej ich finančnej situácii, jeho kontraktu. Ja to nejako osobne očakávam, ale tak. Môžeme sa kľudne aj staviť. Jako o co? Či bude Dybala v Barcelone alebo nie. Ja vravím, že áno. Ja si klidne s tebou sadím, že až bude v Barcelone, si môžem sadiť na počtu gólu. Nie, ja len vravím, že tam pôjde do tej Barcelony. A tak to je dosť pravdepodobný. No vravím, že to je dosť pravdepodobné. Ja si myslím, že skončí United, Juventus nebo Barca. Hodne mi prekvapilo. Tak Juventus už nie, tam už je. Oh, sorry, jo, ne Juventus, ale...
No, prakticky kdokoliv jako v Itálii, nebo respektive AC a Inter. Že prostě buď to bude nějaký velký klub jako v Itálii, buď Inter nebo AC, a nebo United Barca, no. Já tyva nevím, jako v Paříži, nemyslím si, že když mají Messiho, tak budou podepisovat Dybalu, že oni jsou typologicky dost podobný. Jsou, ale odjde Mbappé, kámo. No jo, ale kámo, dovedeš si představit, že by tam běhal, vole, Messi ještě Dybala. Já si to nevím představit, ale já jsem za tyto roky podcastov ztratil nějakou taký ten, jako to povedať, názor, že svět futbalu dává smysl. No to jako to. Takže já klidně pojím do toho jedného klubu, do té Barcelony. Mm-hmm. Že tam bude hrať. Ako možno vidí Inter, možno vidí ACčko, nevím. Jako je to možný, za mě to Barca je taky nejvíc pravděpodobné. Ale za mě Barca myslím si, že na druhým je United hned. Ty, jako to mě ani nevral, kámo. No já právě nechci, Ježíši Kriste, proboha, dovedeš si představit, že já, co mám vole, rád typy hráčů, co tam prostě lítá jak Bruno a pak ti tam bude, ty vole, se tam motat Dybala, který není schopný nikoho obejít, ty vole, no, jak Carrick. No tak toto by právě byl ten, jakože, co z velký škrt se rozpočil, lebo jsme se bavili o tom, že nový manažer Ten Hag a něco, a keby mu podpisali Dybalu ještě předtím, jako tam přijde, tak by to bylo dost od věcí, nehovoriac o tom, že Rangnick má ostať v strukturách, a nevím, že Rangnick by chcel Dybalu. Jo, kámo, ale no. Ale zase, keď rozhodně TikTok vedenie, tak právě to je TikTok přesně to, FC, že on tam bude mít Dybala. Jeden hlas, bude přehlasovaný a co udělá nic. Takže jako mě by to těžně překvapilo ani ten United, hej. To zase nechcem tvrdit, ale za mě je největším favoritom jednoducho Barcelona. To fakt asi tomu souhlasím, verím. No. To asi souhlasím, i ta desítka, Argentina, Messi, víš. Presne, co, presne, to sú tieto veci. A vravím, aj aktuálna situácia finančná v Barcelone, jednoducho, ja si popravde myslím, že keď ten Dybala by bol a hral by, tak by proste tam nejaký ten rozdiel priniesol. Kvalitatívne by ten tým šiel hore. Neviem, že nejako raketovo, či by to bolo adekvátne k tomu platu, ale jednoducho išlo by to nahor. Neviem. Pojďme dál. Luis van Gaal je tvůj. Můj obľúbený manažer Luis van Gaal kritizuje MS Katare. Toto je absurdné a pre mňa smiešné. FIFA vraví, že tam ideme hrať futbal a pomôcť ho rozvíjať. Ako? Jednoducho zorganizujeme tam turnaj. Je to bláznostvo. No nic s tým neurobím. Tento šampionát je len o peniazoch a komerčných záujmoch. FIFA si na tomto zakladá. Povedal na tlačovej konferencii Van Gaal, ktorého zverenci si postup zaistili už v novembri. Právo hostiť svetový šampionát získal Katar ešte v roku 2010. Spôsob, akým ho získal, dodnes vyvoláva podozrenia z korupcie. Dôkazy, ktoré by mohli viesť až k odobratiu usporiadateľstva, ale nájdené neboli. Krajina čelí kritike pre rôzne diskriminačné zákony a zlé pracovné podmienky pre zahraničných pracovníkov, o tom je tu už kecali veľakrát, najmä tých z najchudobnejších krajín sveta, ako je Bangladeš a teda, a teda, a teda. Takže Luis van Gaal, hoci my ho doslova nemáme radi ako manažéra, osoba je to veľmi komická, vtipná, tak zrejme náš podcast sa mu veľmi ľúbi a vypočul našu žiadosť o tom, aby proste sa k tomu ľudia vyjadrovali a Luis van Gaal sa pekne vyjadril. Sice ľudí nespomenul, ktorí tam zomírali, ale spomenul aspoň korupciu a peniaze. Ceníme. Je to tak? Za tohle si van Gaal určite zaslúží pochvalu. Upřímně to hrozně překvapuje. Ještě z pozice manažera klubu, který tam bude účastníkom. Přesně tak, no, z pozice vlastně manažera jako Holandska nebo trenéra. Tak mě to hodně překvapuje. Na druhou stranu, on už je na konci kariéry, on už tu kariéru skončil, teď se sem vlastně vrátil, jako on už to tak trochu může mít na párku, takže je to něco jiného, než něco takového, kdyby vyhlásil, já nevím, třeba Ten Hag. Mm-hmm. To asi na začátku kariéry by nebylo nejlepší. Čímž ale to nic neubírá Van Gaalovi na kredibilitě. Za mě velký big up a mně se tohle vyhlášení líbí. Myslím si, že takovýchhle vyhlášení by mělo být víc. Taky mě trošku mrzelo, že tam nespomenou prostě hlavně ty lidi, kteří tam jako umírali, což je za mě úplný skandál. A možno to ani nevě. Možno to ani nevě, kámo. Možná to o tom ani sa, neví, no. Možno, lebo právě. O tom se ani často nerozpráva. Přesně, dneska se tady řeší každá sračka, každý plastový brčko. A neřeší se, že umírají lidi, to je za mě mnohem horší, takže asi jako tak, a to jsme to tady kritizovali několikrát, takže asi zbytečně to ceníme, opakovat. Ceníme, ale ceníme, že to big up čadala. Velký big up Van Gaal, nejhorší trenér v historii United, ale frajer. Asi tak.
Hazard zpět do Chelsea. Návrat Edena Hazarda do Chelsea byl připraven k projednání, ale současná situace londýnského celku celou záležitost značně zkomplikovala. Vzhledem k tomu, že Real Madrid je připraven nechat ho v létě odejít, Premier League je považována za nejideálnější destinaci. Hostování může být jednou z proveditelných možností, přičemž španělský celek by pokryl část platu. Myslím si, že win-win pro všechny. V momentě, kdy bude platit Real část platu, za mě to dává smysl. Vážně? Určitě, určitě. Hele, oni kámo, za mě dává Dybala větší smysl do Barcelony jako Hazard do Chelsea. Nesouhlasím, kámo. Protože za mě ty tam hrozně... Co je tvoje riziko z pohledu Chelsea? Co je jakoby tvoje reálné riziko? Ako rizika áno. Rizika to beriem. To máš a pravdu. Já to takhle beru, protože... Já to myslím vysloveně... To, čo sa deje na ihrisku. Že no, pre mňa prínos Dybalu pre Barcelonu na ihrisku, je to riziko pre mňa podstatne menšie ako u Hazarda. Kámo, Hazard je 3 roky ani vo forme, non-stop zranený. Mm-hmm. Neviem, že Dybala by mal nejakú extra formu, ale má aspoň tých 20 zápasov. Hazard nemá ani hernú prax a jeho životospráva je akože fakt úplne v prdeli. Jo, a s tým vším naprosto ako súhlasím. Ale rizika a je to dávam samozrejme ale... tebe. S tým súhlasím, Zezi, ja to viem, čo chceš povedať, ale kľudne to povedz. Práve, no. To je presne o tom, že ja jako úplne súhlasím a je to pravda, co si říkal, ale ja na to koukám proste z toho pohledu, že Real bude platiť časť platu a je to hostování, takže OK, tak na rok a Hazard má sice veľký plat, ale počítám s tím, že si to asi rozpůlí, že prostě půl bude platit Real, půl Chelsea, nebo když se to stane, tak OK, tak i kdyby se mu nedařilo dobrý, a tak jakože bude mu platit půlku platu, už zase vrátí se do prostředí, kde se mu dařilo, bude mít novou motivaci, protože se změní... Změní se. A já neříkám, že uspěje, ale i v momentě, kdy neuspěje, tak se zas tak moc nestane. Na rozdíl od Dybaly, který bude mít prostě 4 až 5 letou smlouvu, tak Hazard prostě OK, rok mu tady platíš poloviční plat co Dybalovi a jemu se nedaří, to se úplně v klidu může stát, ale rozdíl je u toho Dybaly v tom, že prostě tam je obrovský risk tý několikaletý smlouvy. Za mě by to bylo dost taky populistické rozhodnutí. To by bylo, ale já osobně... A kvalitativně by tu Chelsea v nijakom smere neposunul. Absolutně, jakože Hazard momentálně není Premier League level. Absolutně není Premier League level. No jasně, že teďka není. No teďka vůbec není. Teďka jako jasně, že ne, ale víš jakože si pamatuješ, jaký Hazard byl, a vem si Bale, kámo. On taky přišel do Premier League a že všichni si myslí, že hraje úplně v prdeli. Extrémní tragéd. V Reálu vůbec nehrál. Chodil si tam pinkat golf, no a přišel do Tottenhamu a neříkám, že posadil celou ligu na zadek, ale jako nedá se říct, že by tam zklamal. On měl nějakých 14-15 gólů nebo něco takového. Proti tým menším týmům mu to sypalo. No. No to jo, ale jako byl jako produktivní. Jo. Takže já neříkám, že se vrátí a bude nejlepší hráč ligy, jako když odcházal. Za mě zase Bale, který přicházel do Tottenhamu, byl na daleko jiné úrovni jako Hazard, který by aktuálně přišel do Chelsea. S tím taky souhlasím, no. No a nehovorec o tom, že fakt Hazard, mě to přišlo také. Dobre, prišiel Hazard a teraz akože čo s ním? Čo, akože, kde by sa tam hral? Kde by hral? Koľko by vlastne dostal priestoru, kámo? Tak kámo, oni tam mali Chelsea veľký problém. Kdo kromě Mounta předvádí vyrovnaný a dobrý výkony? Tam tak aktuálne Havertz. No dobře, OK. Aktuálne Havertz. Mount mal tiež mimochodom slabšie obdobie, ale tak nejako, on je nejako, že v úvodzovkách nejaká záruka stability. V úvodzovkách, ale tiež nikdo nehraje dokonale furt, je jasný, že prostě pár zápasů se ti nepovede, ale beru to tak, že na koho se můžeš, dejme tomu v horizontu rok a díl v Chelsea spolehnout, pokud se bavím o té dvojici pod útočníkama, to prostě nikdo není tam. Tak aktuální Mount, to je fakt. No jasně, Mount, ale okolo... Keď se bavím o horizontě točí, roku, hej, tak určitě Mount, jo, jediný. Určitě Mount, a víš, okolo něj si všichni točí, ať je to Havertz, Pulisic, Ziyech, kokos, do tam ještě, už ani nevím, ty vole, no. Werner tam teoreticky, že jo, může hrát. Prostě ty hráči, jakoby se tam furt točí okolo Mounta. Mount je jediný jako stabilní a já bych se tomu nebránil mít tam Hazarda do rotace. Prostě a uvidíme, co se stane. No tak jako v momentě, kdy nebude fyzicky připravený, tak jasně, že hrát jako nebude. Ale myslím si, že já osobně bych to určitě risknul.
Protože pamatuješ si, kámo, jak Hazard měl tu tragickou sezónu v Chelsea? Mm-hmm. Tu nejhorší ve své kariéře. Jo, jo. 13-14, myslím. Asi jo, bylo to pod Mourkem? Nebo to bylo potom, co Mourek odešel? Kokos, teď nevím, protože vím, že to byla sezóna, kdy Willian to totálně drtil. Klidně rozpráva, já to najdem začal. Jo, ale pamatuju si, že to byla sezóna, kdy Willian to totálně drtil a on byl ta hlavní hvězda Chelsea a Hazard byl fakt tragický. A pamatuju si, že tehdy se řešil jeho přestup do United a já ho hrozně chtěl, hrozně moc. A nakonec teda zůstal bohužel jako v Chelsea a začal tam řádit jako nesmyslně, jako pak chytil úplně životní formu. Což nechci říct, že on by teďka měl chytit životní formu, že teďka přijde 15, do Chelsea. 15-16. No. A že teďka přijde do Chelsea a bude tam úplný bůh, to ne. Ale roční hostování podle mě tím nemáš co zkazit. Nemyslím si, že tam je moc negativních věcí. S tím ročním hostováním, s tím, že Real bude platit plat. Část, ne celý, ale část. Mm-hmm. Nemyslím si, že je tam moc jako negativ. Ta šance, že se prosadí, je i z mýho pohledu hodně malá, ale nemyslím si, že je úplně zase jako nulová. No. Za mě prevažuje nie to hľadisko futbalové, mm-hmm. že keby se tak rozhodli, že boli by to, dajme tomu, že dva aspekty, futbalová kvalita a to, že je to jeden Hazard v Chelsea, tak je mm-hmm. to prostě pomer 10-90, na to se rozhoduje, že bereme ho preto, že hral v Chelsea. A bol určite. Tu dobrý. No jasne. Nič iné tam nie je. Akože fakt za mňa, čo týka futbalového impactu, proste Dybala do Barcelony all the way pred Hazard v Chelsea. Futbalový impact. No dobře, a kdyby si směl vybrat, pojďme se bavit o United, kdyby si směl vybrat, že Dybala do United s 5letým kontraktem 10 milionů euro. Kámo, Dybala nebo... jsem vždycky dal 5roční kontrakt. No tak dobře, tak 4letý kontrakt. Jako jemu 28, kámo, nedají mu kontrakt na 2 roky. No jasné, že je mu 28, to bude 4 nebo 5letý kontrakt. Jako. Dobře, 4 dejme plus tomu, opcia, alebo 3 dobře, plus dejme, opcia. Tak, to dobře, dejme tomu, že 4 plus opce. Takže 4 roky, že opci nevyužijou, že bude traget. No, tak jdeme tomu, že dostaneš, takže 4letý kontrakt Dybala, 10 milionů euro ročně, mm-hmm. a nebo roční hostování Hazarda, já nevím, jaký má teďka Hazard plat, kolik bude mít. 18, 20 Hazard. Je to dost možné, taky 20. No něco takového, tak dejme tomu, že bude mít 20 a polovinu platí Real, takže 10. S tím, že a máš ho na roční hostování Hazard. Koho bys si chtěl do United, nebo co bys si vybral jako variantu? Jasné, že Hazarda. No, tak vidíš. No jasné, ale zobral by som si ho preto, že by som chcel Dybalu na 4 roky, kámo, v United. No, a že to Dybala. Ale proste Hazard jeden rok by mi nevadil, lebo by som vedel, že odíde. No. Ale ja vravím o tom, čo ten tým jednoducho akože dostane. Že proste ten Hazard aktuálne, ako na základe čoho sa rozhodujú. Iba na základe toho, že je to Hazard v Chelsea. Kámo, ale tam ja nič upřímně, iné, nič iné. Kdyby sa jednalo do United, tak ja bych ho na to hostování třeba taky chtěl hecnout. A je to všetko iba rozhodovanie na základe toho, že je to proste na základe toho, že bol tu pred 3 rokmi a darilo sa mu, kámo, ale Hazard má 31 rokov. A ja s tým souhlasím, že je to rozhodovanie na tohle. Ja bych ho nekoupil. V žiadnym prípade bych ho nekoupil a v žiadnym prípade bych ho nechtiel s full platem. Ale pokud se budem bavit o tom, že je to hostování a bude tam nějaká rozumná obce v momente, kdyby se mu dařilo, obce nepovinná samozřejmě, mm-hmm. Tak já bych se tomu jakože vůbec nebránil do United. Mm, já len vravím, že je to fakt rozhodovanie, že rozhoduje se na základě něčeho, co bylo před dávnými rokmi. Je to tak. Dybala, hoci je často zraněný, ale stále predvádza nějaké aktuální výkony. Aktuální výkony u Hazarda neexistují. Já s tím souhlasím. Životospráva, další věc. Motiva. Má on vůbec nějakou ještě motiváciu? Hazard? Však on prestupil do Reálu, splnil si sen a prostě decid, tam jo, jeho vlastně kariéra. Ale možná mu to tam třeba nevyhovovalo, víš, a tak jako já ho nechci jako obhajovat, protože se to tam prostě dojebal on sám, jako je to jeho problém, je to jeho vina, nikdo jiný než on za to jako nemůže, ale... Kolej, Hazard na hostování by mi určitě nevadil. Hmm? Lebo je to bylo taky, že no, však možno se chytí. No je, právě, lebo je to na hostování, já beru, možná ale se je to, chytí. No právě, a je to iba všetko také na základě žiadného vlastně faktu se nerozhodujeme, iba na základě no nějakých emocí alebo něčeho. Ale za mě je rozdíl rozhodovat se takhle podle minulosti a emocí, pokud se bavíme o ročním hostováním bez nějakého velkého risku, a nebo pokud se bavíme o tom, že víš, že na... co se týče emocí, že prostě vemem tady někoho na, nemusí to být Dybala, může to být třeba kokos, já nevím, no prostě
Čekal by se mohli vzít zpátky, ty vole. No, nevím, to je jedno teďka. Ale prostě nějaký hráč na delší dobu. Tak tam už je to za mě něco jiného. A nebo i ten Rooney třeba na trenéra. Víš, že prostě vzít ho, protože byl dobrý hráč, tak jako bude tady super, ale je to věc, která ti ovlivní dlouhodobě. Zatímco hostování hráče, který je z nostalgie, a já to jakože i říkám, že to je z nostalgie, tak je to krátkodobý a ono to může a nemusí být. Ale když to nevíde, tak já vždycky se snažím koukat na ty plusový a na ty mínusový body. I kdyby si to napsal na papír plusy a mínusy, tak vlastně když se to nepovede, tak se zas tak moc nestane, ale když se to povede, i když ta šance malá, tak se stane hrozně moc. Jo, já s tím to souhlasím. Já jsem to aj vravil, že jak si to již, já jsem akože souhlasím. Hej. Já len vravím, že u Hazarda vlastně prvrada je nějaký ten výkon na ihrisku. Ale my vlastně ani, to je prostě otázník, to je brutální otázník, to je fakt len také, že ty vole, tak tu borec před dvomi rokmi skončil kariéru Hazard a my ho teraz vyťahneme z dôchodku a budeme doufat, že tam něco nám uhrá. Jo, hej. Třeba bude dobré jak Scholes. Presne, když to, u Dybalu je to fakt, že aspoň ho vidíme, máme nějakou představu, něco, ale samozřejmě to riziko Dybalu je velké, hej, že kontrakt mu dávat zranění a to všetko, kde bude vlastně hrát. No a právě, a kdyby to bylo u Dybaly tak, že dostane roční kontrakt s opcí na 3 roky, tak let's go, beru hned. No jasné, ale on by to konec koncov, aj tak by to konec koncov mohl dopadnout tak, že on by mal ten rok dobrý a potom by se zranil. To je vždycky možné, ale mal by tam aspoň ten rok. Přesně. A to už je něco jiného. Tak to jako potom, jo, kdyby ty podmínky. Kdyby byly pro oba dva stejné podmínky, tak si vemu jako radši Dybalu než Hazarda. Mm-hmm, no jasně. Ale prostě ty podmínky jako nejsou a Dybala podepíše víceletý kontrakt a Hazard je tady na rok na hostování. Na rok na hostování. Určitě ano. Já s tím souhlasím. Menší riziko podpísat Hazarda na hostování jako Dybalu, dať mu kontrakt. No s tím právě souhlasím. Právě no. Určitě ano. Mimochodom, jak si mne sa rozprávali, tak otvoril som Instagram, vyskočilo Fabrizio Romano, Bruno podpisuje kontrakt z United, nový. Pán Boh zaplať. Kokos, no ešte to není ofiko, ešte sa nechci radovať. Ja som tam videl tú správu, ale není to ešte ofiko, ne? Nebo už to je úplne ofiko? Ofiko nie, ale už keď to napíše Fabrizio Romano, tak očakávam do 3 dní nejaké potvrdenia. Takže... Jo, aha, on už takhle dával. Jo, no, do feedu to pridal normálne, kámo. OK, dám tam like. Chvála Bohu. Napíšu Fabrimu. Hoci skazí 2 z 3 prihrávok, ale to proste Bruno. Díky Fabri, zlepšil si mi den. Jo, zlepšil nám deň. Ale si vravím, že bez Bruna sme porazili Tottenham. A potom už zase Bruno nehrála. Hrála, už je to zase zlé. Ne, on je průměrák. Je to moc kazí. Kámo, Bruno by nikdy nemohol hrať v Barcelone. Kokos, to ne. Kámo, nikdy. Fakt kazí nie. Kazí hodne. Gravenberg do Bayernu. Fabrizio Romano aktuálne informuje, že nemecký šampión by mohol v letnom transferovom okne priviesť jedného z top talentov súčasného futbalu. Konkrétne je reč o holandskom záložníkovi Ryanovi Gravenberchovi, ktorý naďalej podával dres Ajaxu výborné výkony a jeho odchod z metropoly Holandska začína byť veľmi reálnou záležitosťou. Predstavitelia Bayernu sa mali podľa holandského novinára Majka Verveja, neviem to vysloviť, stretnú s agentom Gravenbercha Minom Rajolom. Témou rokovaní boli podmienky kontraktu. Očakáva sa, že Bayern by mohol za holandského záložníka zaplatiť 25 miliónov eur. To je úlet, ty ceny pro Bayern, kámo. Mne príde, že když jedná Bayern, tak vole všechny ceny sa sníží o púlku. Je to tak. Opäť, aby sme boli korektní aj tým fanúšikom Xaviho, my sme Gravenbercha nevideli. Ja vlastne ani v tejto sezóne Ligy majstrov, pretože Ajax tam... Videli sme Ajax v Ligy majstrov? Koho tam mal Ajax v skupine? Ani neviem, kámo, ale ja je nevidel. Ale zápas Bezníkov som nevidel, lebo tam boli iné. Takže nebudem hodnotiť Gravenberch na základe výkonu tejto sezóne. Ale jednoducho o tom hráčovi vieme dlhodobo, že je talentovaný, že má potenciál. A za 25 miliónov nie je to strašná cena. A dokonca som čítal, že ho vraj Bayern sledoval 6 alebo 7 rokov, pravidelne scouting. A 25 miliónov v dnešnom futbale za hráča, ktorý hrá v holandskej lige pod takým manažérom, ako je Ten Hag, a ktorý tam drtí možno už koľko druhý rok tam hrá v základe, tak asi na ňom asi nejaký talent bude mať. Videli sme už ale aj v minulosti, že sa tí hráči v Ajaxu nepresadili, zatiaľ nejakým zásadným spôsobom. Na druhej strane nedávame za neho 80 miliónov ako v prípade De Jongha, alebo koľko to bolo? 25. Kámo, a víš, co je prdel? Kdyby sa Ajax dostal do semifinále, tak ide za 80. Minimálne. Úplne stejný hráč. Minimálne.
To je práve úlet a to je ten proste ten fotbal. No, no to je ten moderný fotbal a s tým úplne súhlasím. 25 miliónov Gravenberg, to je proste, poviem to, rečou našou, aby som teraz bol správny, len si musím čiastku nájsť. 102 Weghorstovia. My máme Premier League podcast, vieš, a 14 miliónov jeden Weghorst. Že to sú dvaja Weghorstovia, to je veľmi, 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 veľmi dobrá suma. Tak napríklad vieš, keď sa pozrieš na Chrisa Wooda, hej, tak ten stal tiež dvoch Weghorstov a to už si povieš trošku, že hopa. Takže akože dvaja Weghorstovia, to je celkom, celkom fajn cena za Gravenbercha. Yes, jeden a kúsek Solankeho. To už je trošku horšie. Solanke je tiež dobrá miera. No. Nie, Solanke je taká klasická 20. Solanke, no, Solanke klasická 20, no. Takže 25 miliónov rávim za Gravenbercha, celkom fajn. To sa říká, ne, že u Angličanů sa pridáva 20 mega, preto stál Solanke 20. Ten Eddie Howe proste umí. Nie, yes, ten ví. Ten ví. A počkaj, ešte taká otázka, že kde myslíš, že by Gravenberg hral? Máš Kimicha, Gorecku, Gravenbercha. Jo, a to je taky věc, no. Já upřímně nechápu z pozice potom Gravenbercha, proč by tam jako chodil, no, že možná jestli ho chtějí na desítku, tam je to Meek Miller, který podle mě bude hrát dalších 10 let ještě. Já jsem ale právě čítal dneska, že hovorí se o možném odchodě Sabicera, který se výrazným způsobem nepresadil. Tyba, měl být Gravenberch, tyba, střídat jako na lavičku v jeho věku. Nevím, jestli bych... Tak akože Gravenberg určitě nebyl do základu, či? No já vím, že ne, ale já osobně být v pozici Gravenbercha tak radši hraju v základu, než tam jdu leštit lavičku Bayernu. Protože víš, jak to je s těma velkýma klubama. On by mohl další dva roky hrát v základu, vyletí, v úvozovkách by mohl jít do Dortmundu, tam vyletí a budou chtít celá Evropa. Než tady se z lavičky dostávat postupně do základu. Je to, ale víš, aktuálně vidíme, že záložník číslo 3 je ještě dokonce Musiala před Sabicerom, aspoň posledních zápasů tak bylo. Ale to môže byť tak, že vlastne neviem, Gravenberg bude ten prvý náhradník a práve ten Musiala bude už za Millera, ale zase obidva budú v pozícii, že sú za niekoho, hej? Neviem, jestli úplne bych jako tohle chtěl, když teďka je zvyklý hrát každý týden, víš, že Musiala je v iný pozici, víš, že on už v tom Bayernu je, nehrá, jako mohl být někam, kde by hrál samozřejmě pravidelně, ale nevím, je to takový, že já osobně bych se asi rok ještě počkal, že víš, že jeho pozice stejně asi nebude za Millera, a i kdyby, tak tam je stejně Musiala vlastně. A za jak dlouho bude končit Gorecka s Kimichem, ty vole, podle mě za 5, 6, 7 let, že jo? No. To není takový, že víš, že kdyby bylo třeba Goreckovi 23, nebo 32 teda, tak je to něco jiného. No ale oni jsou oba dva v prime, jako víš, já nevím, já osobně bych tam z pozice Gravenbercha nešel. Nešel by si do Bayernu, fakt? Ne, no, hele, no nešel, pokud se podíváš na to, jaký on má dlouhodobý vyhlídky, já bych tam fakt nešel, protože jaký jsou jeho vyhlídky? Jeho vyhlídky jsou, že bude první náhradník do středu zálohy, což je jako velmi dobrý. Ale... Kdy on, víš, to je, mě to připomíná pozici Tiaga v Barceloně. Tam se taky furt říkalo, že Tiago byl hrozně dlouho první náhradník a furt se říkalo, že jo, že on jednou nahradí Xaviho s Iniestou. Nevím, že oni byli tak dlouho dobrý, že vlastně nikdy nenahradil a odešel, že jo. Jo, je to pravda. A, nevím, já jsem to len pýtal, hej, že či mě si šel, ale fakt ta pozice bude nesmírně náročná. To jo, já osobně bych fakt nešel, protože hele, já úplně v klidu, kdyby šel, já nevím, buď zůstat v Ajaxu ještě rok, anebo i třeba jít někam do stylu Dortmund, já bych kámo šel radši třeba do Liverpoolu mnohem radši, veď tam má šanci na základ reálně. Neříkám, že by hrál suverénní základ, ale má tam reálnou šanci na základ, protože tam není úplně, nejsou tam jasný stálice. Minimálně ten jeden post. Fabinho, Henderson, dá se podat, že relativně jsou zastabilizovaný. Relativně. No, ale a Hendo taky nehraje každý zápas úplně. No, ale jakože... Proti Interu začal oba dva z lávky, že jo? Jo, ale jakože vrajme, že relativně jsou to posty, kde jednoducho tam se s tím nějako ráta, že je tam prostě ten Fabinho Henderson. Jo, ale ten jeden tam je prostě úplně volný, že jo? Takže nevím, já si myslím, že Gravenberg má víc jako možností, za mě úplně nejlepší možnost by byla, no nevím, že v Dortmundu je zase Bellingham, tam by se možná oni dva tlačili, nevím, jestli by mohli hrát úplně spolu. No. Nevím, podle mě zůstat v Ajaxu, tak tím jako nic neskazí.
ten rok ještě. Asi nie, no. A ten Bayern je takovej, že... Ale na druhej strane, ty keď už hej se si tom Ajaxe, otázka, či my nevieme teraz hodnotiť, či ten Ajax brutálne prerastol alebo nie. To je jedna vec. Ale jednoducho ten nový krok bude musieť urobiť a tej konkurencii nejaké bude čeliť aj tak všade. To jo, ale tady má konkurenci, kámo, jaká ja je viem, lepší jedno... dvojka než oni dva? Oni sú proste reálne nejlepší na svete. To je nejlepší střední záloha na svete za mne. Goretzka, Kimmich. Nenapadá mne žiadna dvojka, ktorá by bola lepší. Asi City, ja by som šiel do City radšej, ale ako myslím do City, že City záloha lepšia. No jo, ale tak jo, ale ty si ty hrajou na tři, že to je takový, že kdo je v City ta dvojka? Tam žádná není, tam je prostě Rodri jako na tý šestce. Rodri, Bernardo, KDB, tak bych no takto nějakou uzavřel. No jo, dobrý, a tak jasně, že tak oni jsou tři, že jo? No jasné. A kde on by tam v City by nemohl hrát ani na pozici Kevina, ani toho Bernarda, podle mě. Mm. Takže nevím. Ako je to velký konkurent, určitě je to velký konkurent, s tím souhlasím. Nevím, já... A nebo takhle. I v City by to za mě možná dávalo větší smysl, protože v City se fakt ranec rotuje. Ale zas na druhé straně City vidíme, že prostě, keď mají ty hráči formu, například jako Bernardo, kámoša Gunda, akože nie, že sme ho nevideli, ale proste Gundo je aktuálne v prdeli, dá sa povedať. Jo, no to jo, to jo. A to mal akú formu minulý rok? Tam proste keď sa chytí, tak hrá. Jo. Jo, to souhlasím, no. A takže... to v Bayernu, ale v Bayernu ani nemáš tu šanci, tam proste ani nedostaneš ten prostor. Myslíš, že Nagelsmann nebude dávať priestor tomu mladému? Ale ja neříkam, že nebude hrát, ale ty vole, to, že by preskočil Goretzku, je podľa mňa skoro nereálny. To si dáva akože veľký bič na seba. Rozhodne, akože... No práve. Ísť ako do zálohy Kimmich, Goretzka, to je ako ste veľkú odvahu. Ako za mňa je to naprostý bláznosti. A kdyby tam aspoň nebol ten Musiala, takže by mohol chodiť i za Millera. Takže by to bolo trošku nieco inýho. Určite, to 4-3-3. Ale jak je tam ešte ten Musiala, tak je to tam ako jasne, on môže hrať skrídla Musiala a tak, jo, ale... A plus teďka si vím, že se chytí Musiala úplně nesmyslně. A on i Musiala může hrát ten střed zálohy. A to bych taky nezapomínal. No tak on vlastně teraz, keď byl Goretzka out, tak vlastně on v tom hierarchii Musiala preskočil Sabicera. Že vlastně no. Hrali Kimmich Musiala hrali v středě. No a teď právě si to tak vím, jakože to, nevím, no, jako je to z mýho pohledu neuvážený. Co se týká, keď se bavíme jako o Gravenberchovi teda. No jasně, a jednoznačně z pohledu klubu je to výborný, tak to jako je paráda. To stejně jsme říkali ale o Sabicerovi. Z mýho pohledu to taky bylo neuvážený a on se tam nakonec teda vůbec neprosadil, což jsem ale za takový priestor zase dostal. On se to jo, presadil ale... skrz výkony hlavně, ani skrz to, že by nedostal priestor. To s tím souhlasím, ale jakoby teď neřeším to, jako jak on tam hraje a tak, ale já jsem nechápal ani jeho přestup, jako když on šel. Samozřejmě jsem nečekal, že to dopadne takhle, já jsem prostě čekal, že bude hrát dobře, ale bude prostě náhradník. To bylo moje očekávání u Sabicera. Jo, ale a... on ten priestor fakt dostal podle mě na základě, ale on hrál fakt špatně. No jasný, no. A zase nemůže očekávat, že v Bayernu dostaneš 15 zápasů, hej, jakože šnůru. No jasný, no. Takže... Ale jo, tak sme si to rozobrali, tak akože bude to mať kľúk nesmierne náročné. Nesmierne náročné. Ale tak my pevne veríme, že je o tom akože ozrejmený, že situácia, aká je v Bayerne, a že jednoducho tá situácia tam bude náročná pre neho. Tak veríme, že sa nebude po roku sťažovať, že si to predstavoval nejako inak. Pozdravujeme Donnarumu, ktorý išiel ku Kellerovi Navasovi. Ne asi. A to tam ešte chytá jenom kvôli tomu, že má agenta. Dobrýho. Takže s tým akože súhlasím, no, nejaký krok. Jeho snaď si to premyslí. Inými slovami, nechápem, prečo po ňom nejde Juventus. Poďme ďalej. Yes. Brozovič zůstane v Interu. Chorvat byl v uplynulých měsících častým terčem přestupových spekulací. Sám však preferoval setrvání v Interu. S nímž nakonec prodloužil smlouvu do roku 2026. Brozovič si vydělá 6,5 milionu eur za sezonu bez bonusu. To už je věc, kterou jsme tady říkali. Teď je to asi ofiko, ale, jo, ale bylo to nějaký měsíc, dva jasný, že ji podepíše. Jo. Takže to nehrá nějakou rolu. Už to oficiálně vyšla fotka iba. Jo, jo, já už jsem to tak prostě bral, že už je dávno podepsaný, teď se to jenom dojednalo. Jo. Další téma je tiež velmi, velmi rýchla. UEFA oznámila vznik pohára šampiónov CONMEBOL UEFA reprezentačných tímov. Duel s marketingovým názvom Finalissima medzi majstrami Európy z Talianska a juhoamerickými šampiónmi Argentínčanmi sa bude hrať 1. júna v Londýne na štadióne Wembley. Duel je výsledkom zintenzívnenia spolupráce medzi UEFA a juhoamerickou futbalovou konfederáciou. Naposledy sa podobný duel kontinentálnych šampiónov konal
pred 29 rokmi, keď Argentína aj s Diego Maradonom zdolala prekvapujúcich európskych šampiónov z Dánska. Čiže UEFA pridala takýto zápas. Asi je to nejaký asociačný termín pred nejakým záverečným turnajom alebo niečo. Či tam sa hrá priateľský zápas, alebo si tam dajú borci takýto nejaký duel. Asi to nehrá nejakú rolu. Každopádne no, UEFA no. Si na tom asi zase niečo privyrobí. No. Jo, a to i proti tomu vůbec nic nemám. To za mě asi, hele, je to jeden zápas, není to zase další. Jo, prostě to bude nesmyslný turnaj. Ne, to je nesmyslný turnaj, prostě to bude len urobené jako fakt, že jinak by tam byl přípravný zápas a tak tam bude zápas těchto majstra Evropy. A to je za mě dobrý, mně se to líbí tenhle krok. Jo, to je jakože úplně v podíčka, ale prosím vás, žádné další turnaje. Žádné, máme majstrovstva světa a no, jasný, žádné. Žádný tady ligy národů, který se nikoho nezajímá. Že? Ale a žádné také, že majster Evropy proti majstrovi z Ázie, proti majstrovi z Afriky, proti majstrovi z Oceánie, proti majstrovi zo Severnej, Strednej, Južnej Ameriky a zrovna z toho ďalší turnaj a nazveme ho, neviem, Finalissima 2.0 verzii alebo niečo. Jo, to je kámo, jak mistrovství si za klubu, ktorý nikoho nezajímá. Nikto na to tento formát som myslel. No. Tento formát som myslel. Poprosíme, nie. Dúfam, že nás počúval Luis van Gaal a ešte aj nejakí ďalší ľudia, Přesne, ktorí pracujú. To van Gaal vyřídí. Arsene Wenger napríklad. Kokos, bojovnej. Lazio dojednáva... Co? Jak je Wenger bojovnej? Tak on bojuje za to, neviem, za něco bojuje určite. Bojuje s bundou minimálne. Nechci zapnúť. Lazio dojednáva príchod Romagnoliho. Romagnoli po vypršení smlouvy opustí AC Milan a vydá se do jiného klubu, tím by mělo být Lazio. Římský celek s italským obráncem úspěšně jedná, obě strany se blíží k dohodě o kontraktu s ročním platem 3,2 milionu euro. My jsme to řešili už v podcastu o AC. Mm-hmm. A tam padlo, že pro... Já vůbec nevím, jak Romagnoli hraje. A já ho mám furt zafixovanýho jako prostě jaký to, že je odchovanec, ale moc jako nehraje. Ne odchovanec, on přišel za AS-ka, ne? Romagnoli. Nebo dokonce ještě, já ho mám furt zafixovanýho, nevím, proč ho mám zafixovanýho jako odchovance AC-čka, tyvo. Nevím, Talian asi, Peto. Asi, možná, no. No a nevím, kámo, jako jestli pomůže Lazio, asi why not, jako je to hrát zadarmo, nevím, Lazio nesledu, takže... Aktuálně stoperská dvojica je tam jednoducho Kalulu, Tomori, který hrají výborně. Do toho je tam stále Kier, ktorý hral tiež dovtedy výborne a patril k tomu lepšiemu v sérii a Romagnoli ťažká pozícia pre neho. Decid asi celé. Jo. Nestojí za to, aby si teraz spýtal, poviem to úprimne, nejaký extrémne veľký plat. Hej, pretože vieme, že... Ak... 3,2 je docela dosť, kámo, když má hrá v Láciu. No práve, dáme tomu, že on si bude pýtať od AC-čka, kde už má nejakú kariéru, možno 4-5. 4 možno. Kokos 5, ty si magor. No tak určite si pýta, dáme tomu 4 od AC-čka, veď má tam už nejakú kariéru, kámo. A je pravý, možný, no. A keď si pýta, dáme tomu tých 4, tak keď sa pozrieme na tie výplatné pásky AC-čka, že vlastne 4 má Lukas, ty vole. No práve, že 4 má, Teo, ty Lukas, stále je Lukas. A jo, do píči, kurva, furt říkám Lukas, hej. Dement postižený, hej. Je to tak. Takže keď sa na to pozrieme týmto smerom, že vlastne 4 tam majú hráči ako Teo, tak nemôže mať 4 tretí stoper. Alebo možno v prípade, že sa Kier vráti do optimálnej formy, ťažko povedať, pretože Kier už má nejaký vek, ale keď budeme brať Kiera spred zranenia do toho aktuálneho Tomoriho s Kalulum, Romagnoli je štvorka a hoci je Talian, hoci je kapitán, tak si nezaslúži 4 milióny ani zďaleka. Ježiši Kristo, žiadny prípad, ja im 3 si nezaslúži. Hej. Stoper číslo 4. No, stoper číslo 4 nemôže mať 4 milióny. Presne tak. A nehovorme o tom, že ešte vlastne Kier má určite menej a to má ešte aj zdravotnícky príplatok, hej, nejaký, takže... Je to tak. Tam bieha s nosítkama. Poď, Leoše. Messi nie je najlepšie plakeným hráčom PSG. Na prvom mieste je pomerne prekvapivo brazilský reprezentant Neymar, ktorý mesačne zarobí 4 milióny eur v hrubom. Na druhej priečke sa nachádza 7-násobný víťaz zlatej lopty Argentínčan Lionel Messi, ktorého mesačný plat je na úrovni 3,375 milióna. Dobre. Práve Messi a Neymar tvorili kedysi dvojičku aj v FC Barcelona, tam však bolo poradie opačné. Najlepšie zarábujúcim hráčom Kataláncov bol dlhé roky ich útočník Lenot Leoš Messi. Prvú trojicu uzatvára ďalší člen hviezdného útoku PSG Kylian Mbappé. Medzi 23 najlepšie zarábajúcimi hráčmi vo francúzskej najvyššej súťaži je až 21 z týmu aktuálneho lídra tabulky PSG. Nie.
A tak aj tak vyhral titul Lille áno, minulý rok, takže tu vôbec tie platy nie sú nejako také dôležité. Zostávajúcimi dvomi sú futbalisti v službách AS Monaco, Francúz Ben Yedder a Španiel Cesc Fabregas, mladičky samozrejme. Mladičky Španiel samozrejme, tak. Ja som nejak tú tabulku videl, bol to nejaký zdroj, ktorý to udával a fakt tam kam, bol ale tam je to v tom hrubým, jak to vychází na čistý, protože hrubý, ty vole, to nikdo nikdy neříká v hrubým, ale nebo spíš mě by zajímalo, kolik má teda Messi nebo Neymar v porovnání prostě s hráčima z Premier League třeba. Neviem, lebo tu vieš, každá krajina má tam tie iné dane, vieme, že Španieli majú veľké dane, ťažko, ja sa v tom nevyznam, dokonca vieme, že Španieli tam majú ešte pre cudzincov nejakú inú daň. To sú podľa mňa fakt už také, to by si trebalo nejako poriadne rátať. No. Trebalo rátať, každopádne som tú tabulku videl a dokonca som videl aj tabulku najlepšie platených manažérov. Áno. A to dával to asi z nejaký iný zdroj, dával to zdroj Calcio Finanza, nejaký talianský. No. Neviem, ako je to dôveryhodné, ale a ty asi budeš vedieť správnu odpoveď. Kto je najlepšie plakeným manažérom? Ako ve Francii? Nie, celkovo na svete. Simeone? Áno. Uh-huh. A tento zdroj uvádza, ten Calcio Finanza, že Simeone má údajne 40 miliónov ročne. Ty kokot, to si sposral, ne? Ale vravím, je to Španielsko a práve kvôli tej dani to môže byť nižšia cena. Akože, na jeho, akože pre neho, hej? Nechápu. Ale za 40 je to vrúbom aj tak, hej, tomu akože platia to, že odvádzajú dania, tak je to už, hej, ale platia to 40 miliónov, hej. Pičo. Guardiola je druhý a má 23. Ty vole, to, že má polovinu, ako jo. Jo, ale vrajme, je to zdroj Calcio Finanza, neviem, ako je to dôveryhodné alebo nie, ale tiež som to videl na stránke Juventusu, ale je to dosť zaujímavé, že vlastne Simone dostáva ako keby najviac. Či už vidí jo. Aj najviac reálne, on to neviem, lebo fakt tie dane v Španielsku sú iné ako v Premier League, ale jednoducho 40 miliónov má. Tak to je úlet. To je jako ja som tušil, že... Ne, ja si srdcař, jak Francesco Totti. To je byl srdcař, ale vole, nebo jak... Nebo u Tottiho si nejsem z toho projistý, ale kámo, třeba Danilo Rossi, to je další srdcař. Tyvo. Tak inak Totti akože odmietol Real Madrid roku 2006. To je fakt. Jo, u toho tyho mi to možná ustřelilo, ale u toho Danila de Rossiho, tak kámo, on taky je braný jak největší srdcař, přitom on, když podepisoval smlouvu, tak byl jeden z nejplacených hráčů série A, jinak chtěl odejít, že jo? Pamätám si to, že on mal tiež veľmi veľký kontrakt. Brutální, ale akože fakt, že extrém. Ako no. Takže tolik asi... Srdcaře Gruny je dobré, podľa mňa. No jo, srdcaře Gruny, to je výborný. Srdcaře Gruny. Ne, asi. Takže toľko k tomu, to som tak odbočil s tými platmi. No a ako mňa to prekvapilo, že Neymar je lepšie platený. Brutálne, ja som si to akože extrémne mi to prekvapilo. Mm-hmm. Ale mne by fakt zajímalo to porovnání, kolik je to týdne tohle teda? Tam to bol plat, mesačný počítame... plat 3,375, hej? Tak to je 3,375. Znamená, že mají nieco lehce... Deleno 4. No, 800 tisíc, lebo keď až 8... A Neymar má teda milión, jo? No, Neymar tak, áno, robí 4. Tak, áno, tak Messi má 4, to je deleno 4. Tak Messi má milión v hrubom. Neymar. Neymar, áno. A Messi má vlastne 3,3, tak dajme tomu 800 tisíc, 850, jo. Jo, takže Messi 800. No ale to je furt nesmysl, že jo? Hrozně moc, jako. No jasné. To je jako, a vím si, že Neymar zarobí milión. To v Premier League neudělá nikdo ani polovinu. No nie. Pojď. Kokos. Aha, futbal. Jo, tam ty vole hlouža, ty vole měl šanci. Jo. No, akože v hrubom asi nie, no. Otázka, koľko to je v čistom. Ja sa fakt v tom daňovom no, veľmi jasný, nevyznám, no. Nebudem to dohľadávať teraz, hej. Jo, ale ve finále tak mi vlastne, ja som to špatne řekl, mi to vlastne počít, nebo my to vždycky čteme v tom hrubém. Vlastne. Jasné, že v hrubom, jasné, že jo, v hrubom. Jo, takže nás to vlastne naopak, nás to v čistém jako nezajímá, ale my to jakoby vždycky to řeší v hrubém, no. Je prostě kolik odvádí ten klub. Lebo ten klub musí odvádzať takú sumu, hej? Proste, jo, přesně tak. Ale zase, keď napríklad dostáva ten hráč, že má ponuku, že teraz, neviem, 800 španielskej a 500 v Premier League alebo 600 v Premier League, tak koniec koncu pre hráča môže byť výhodnejšie, že vezme tú menšiu ponuku, hej? Lebo je mu jo, to čisté. Jo, hlavne, hej? Jo, že ale, to vyjde, ale my to zase hodnotíme základ toho, že koľko odvádza ten hráč, ten klub, uh-huh. Hej, za toho hráča v podstate. A oni za neho fakt odvádzajú proste ten milión v hrubom týždenne. No, kokos, Neymar, čo proste 50% zápasov nehrá.
A bude mi tu niekto vraviť, že nie je flop, ty kokso. Dobre, možno nie je úplný, ale kokos, nie je to top ani zďaleka. Když si porovnáš proste, kolik jako to stál. Tak jako... Kámo, si byl 222 miliónov. Viem, že už teraz má ten druhý kontrakt. Hej. Neviem, koľko bol ten pôvodný. Hej, lebo on už raz podpísal, nie? Z PSG nový kontrakt. Jo, ten nebol určite tak dobrej. No. Kámo, dobre, ale keď má 4 milióny mesačne a už je tam 4 roky. No, tak dejme tomu, kdyby si počítal, že je tam 4 roky, tak ja bych počítal jakože 3 třeba. Jo. To podle mě tak vyjde a to ještě jako bude o něco víc, no. Takže dejme tomu... Ale myslím, že ten prvý kontakt nebyl dobrý, lebo to zase prestupoval v brutálnom prime tam. Ne, byl, ale myslím si, že určitě bude menší než tenhle. Vážně? Jo, ale nemyslím si, že o moc, že předtím měl třeba 7 kilo, teďka má milion, víš co? To je velký rozdíl. Tretina. No. Takže keď dáme 222 miliónov, koľko si povedal, koľko dáme mesiacov? 36 mesiacov dáme? Dej tam 3 roky, ať ho... 36 mesiacov. No. A 4 teda dávať? Jo. To je 144 miliónov. Plus no, 222. 144, tak dejme tomu, je to 170 třeba. Nejakým odhadem. 160 třeba. 160 plus 222. Ja som dal 144 plus 222, 366. Do toho nejaké bonusy, podpisový bonus. No, tak dejme tomu 4 kila proste, no, i s tým, že by sme tam proste ubrali. Ešte možno aj 400 miliónov, no. Ešte možno aj minimálne, ako no. Viem, že bonusy, víťazstvo v League One, víťazstvo v pohári, nejaké asi bonusy za zápas, góly, asistencie, tých bolo možno dosť. Ťažko povedať, aký je ten kontrakt. Podpisový bonus pri dvoch kontraktoch, nejaký bonus pre agenta, pre rodinu, ďalšie peniaze. Ty vole, kámo, to je 500 miliónový Neymar za mňa. Pro Segru ešte bonusy. Jo, pro Segru za Karneval, kámo, ešte. Takže, kámo, fakt, akože, ja si fakt myslím, že ten Neymar stál ich už minimálne 500 miliónov. No jasný, ako úlet. Ale on im zase vydial nesmysl, jo, takže ja si myslím, že sa ako vyplatil marketingové. Jo, za 500 miliónov, úplne dobré. Jako marketingové, ale kámo, jo, prostě to on brutálne zvedl tú značku, že jo. Jo, neříkám, že fotbalové, ale marketingové, jo. Ja si myslím, že na ním neprodiali, to si nemyslím. To by ma zaujímalo, popravde. Ja som přesvědčený, že na ňom furt vydělali. Ne třeba úplne přímo, že by vydělali na tom, jeho, jeho drese, že Neymar. Jeho, áno. Jo, přesně, ale ono obecně, prostě, když je tam Neymar, tak třeba... ťahá fanoušikou, ťahá... Jo, a myslím si, že i je tam Neymar a tak nějak spoustu lidí Neymara nemá rádo a možná i díky tomu mají víc rádi Mbappého, víš jak. Že kdyby tam ten Mbappé byl sám, tak není tolik řešený. Ale teďka, nebo ne teďka, ale těch několik jako let teďka, byl řešený možná tolik Mbappé i kvůli tomu, že lidi byli rádi, že se mu daří více k Neymarovi, že jo? Který no tam jasné, jako jasné. Že ono prostě zdvíhá status klubu. Jo, to, jo, ako jsme vraveli, že prostě príde Newcastle a že očakáváme v prvom roku prostě nákup nějakého hvězdného mena, ktorý možno ani nám sa nebude možno pozdávať hrácky, že tam možno nebude pasovať, možno bude trošku vyhorentý hráč, ale jednoducho, hej, ten Coutinho u nás bol často spomínaný, že jednoducho zdvihne takto povedomie o tom klube. Áno, že povieš, ty vole, to je ten Newcastle, kde hrá ten, ja neviem, ten Coutinho, alebo ten Bale, alebo proste nejaké meno. Proste zdvihne status klubu, že sa hodnotí vyššie, lebo proste má dobrý marketing, TikToky a podobne. Dybala v Newcastle, kámo, hukot. Kokos, toho bych tam chtěl, TikTokerista jeden. Ty vole. By tam točil TikToky s Dubravkou. Kokos, Dubravka tanečník, ty vole. Kokos. Ne s tím, a kámo ten, a Sako by tam s ním šel točit TikToky. Viděl jsi, Sako dneska tancoval na TikToku, viděl jsi to? Neviděl jsem to. Kokos, to se podívejte za všechny prachy. Dělal taky jeden ten trend. Jsou to smálek směně. Král. Hashtag Sako tanečník. Neboj, to mu připomenem. V sobotu připomenem mi to, že tak v podcastu. Řekne mu, ať nám tam zatancuje. Ezil byl vyřazen... máme tady dalšího TikTokera. Ezil byl vyřazen z kádru Fenerbahče. Spolu s ním vedení istanbulského celku suspendovalo i tureckého reprezentanta Ozana Tufuna. Fenerbahče... No, Tufana. Tak co? To nic. Fenerbahče o tom bez dalších detailů informovalo na sociálních sítí. Média před časem uvedla, že 33-letý Ezil nechtěl hrát kvůli dlužným výplatám, vedení klubu to popřelo.
Srdcař, cením. Ale ne, tak jako když mu neplatí, tak to zase chápu, jako že nechtěl hrát. Jako to není zase takový šok, ať ho to je nekritizujeme za každou píčovinu. Jo. Tak jako chápu, kdyby mi neplatili, tak do té práce, tak do práce, jak jde chodím, že jo. Ale zase je to akože, ako sa povie. Ako je to vtipné, lebo keď vidíme, ako keď som videl nadpis, že Ozil bol vyradený z kádru Fenerbahče, tak ono to, že sám o sebe vtipné, kámo. Jo, a jedno, jo. Jedno, aký je na tým dôvodom. Bojovný Ezil, ty vole, jo, bojovné, proste, kámo. Bojovný Ezil. A víš, na co to svede jeho PR? Jo, PR to svede na to, že mají moc drahý to, moc drahý občerstvení na stadionu, to udělal pro fanoušky. Prostě odmítal nastoupit, dokud tam nesníží. Ale jinak velmi dobrou tému jsme dostali. Že víš, čemu já skutečně nerozumím? No, kokos, teď co jsem viděl, co tam udělal Kuchta, ty vole. No, čemu? Že ako sa může aktuálnému Arsenalu dariť aj bez Ezila? No. To je, kámo, akože dosť záhadné. No, ale zase na druhou stranu, na jakým jsou teďka místě? Na čtvrtom. No, a s Ezilem nikdy nebyli na čtvrtém? Dobré. Ti to vysvětlím, já znám kluky z PR z Ezila, oni by ti to řekli takhle. Ale já nesu. S Ezilem byli i druhý, jsou druhý? No, vidíš, chybím. Jo, takým to štýlom, ano. No. Ja dúfam, že sa ten Rooney vráti do toho United. Budeme opäť prví. Tak raz to už vyšlo, tak prečo nie aj teraz? No. A v púlce sezóny bude chtieť odejít, že mu niekto nabíne väčší plat. A potom United samozrejme preplatí, lebo je srdciar Rooney. No jasne, je to tak. Barcelona s novou posilou, ako iste viete, podpísal Frank Kessie kontrakt. 25-ročný stredný záložník. Zaujímavá posila. Ale není to tak, že bych si řekl úplně, že 100% tam bude úspěšný. Jsem na ní zvědavej. Jak si sedne do toho herního stylu? Protože za mě může být úplně brutální. Jo. Ale je to takový ty bráče, kterýho bych v Barce nikdy neočekával předtím. No tak zase boli tam taky ty Rakitičovia, no. Jo, ale kámo, Rakitič i tak byl jako dost jako fotbalové. Tak fotbalové určitě víc jako Kessie. No právě, to je jako zase bych ho nesrovnal s Kessiem. Hele, já jsem na to zvědavý, za mě je to výborná posila. Ale jsme viděli, kámo, Paulinho jsme viděli v Barceloně. Jo, to jo, on tam byl chvilku, že jo. Ale no takhle, hele, spíš. I já ze strany Barcelony za mě výborná posila, být ve vedení Barcelony 100% ten přestup udělám taky a určitě to nebude přestup, který nikdy budem kritizovat. Minimálně ho zpeněže o 2 roky. Přesně, a to určitě nebudem nikdy kritizovat tenhle přestup, že to dávalo smysl, ale nejsem si úplně 100% jistý, jakože jsem spíš zvědavý, jak moc se tam prosadí a jak moc mu ta Barcelona sedne. Jsem na to fakt zvědavý. Jo, ale aspoň můj taky, pozerám teraz Barcelona dost často, taky ten dojem z té hry mi přijde, že si nepamětám, kdy Barcelona hrála s takovou energiou. Myslím, že pressing a podobně. Jako to já jsem ti říkal, když jsme koukali na Barsu, já jsem si říkal, tyhle to takhle tam lítají vždycky. No právě, že to mi zase přijde také, že tam ty jakože hráči dost jazdí a Kessie jsou to výborný. Kessie dokáže odběhat velké kilometry, povyhrává osobně souboje, lopta mu sice celkom vadí, ale že by to mohlo být také, že tak ten klasický herný štýl, že máš tam nějakou tvorivou šestku, tvorivého toho ofenzívneho hráča a vedľa nich tú behavú osmičku. Taký ten typický koncept proste 4-3-3. Hej, akože nečakáme asi od Kessieho, že tam bude dávať nejaké finálky a takéto veci, ale takýto akože prečo zase nie, hej, prečo nie? Určite, ako 100% je to dobrý přestup. To je ako určite. Ať už to dopadne akokoliv, tak to dáva smysl. Určite áno, nečudujem sa Kessiemu, nečudujem sa Barcelone, že ho podpísali. Tiež som vedavý, že ako to bude v tej španielskej lige, ktorá má byť nejaká technická, vždycky tak bola považovaná, že je to technická liga, že ako sa tam práve presadí takýto typ hráča. Hej? Je to tak, som na to aký zvedavý, no. Jo, takže to bola 12. téma. Uzatvárame pomerne serióznu sekciu. Yes. Jo, Co je? Mám, akože, hneď som otvoril prvú správu. Hlas lidu. Otváram asi sekciu, či nie? Aha. Rubriku hlas lidu. A normálne mi tu borec poslal, ako, ja neviem, ja som to nečítal, ale normálne mi tu borec poslal 3 časti. 3 časti
správ, prečo vlastne prehral Real Madrid. Ja neviem, či to bude dobré, ale či to stojí za to alebo nie, ale fakt má to tri časti a vidím poďme tam... Poďme to otevřít tímhle, poďme a to. Vidím... Jo, kámo, a víš, co sme neudiali? My sme nepozvali toho týpka z minule. Psal si mu nebo ne? Nie. Kurva, ja si, on mi psal na Instagramu, ja mu odepsal, ale ja na to pak zapomnel. Strávca DNA? Jo, správce DNA, ty vole. Tak do příštího podcastu. Hele, prosím tě, ozvi se... Kam se má ozvat, Vilko? Určitě to bude, protože já jsem idiot, já na to zase zapomenu. Já jsem si s ním ještě psal, že jo, já mu ještě odepisoval, já říkám, jo, že to byla prdel nebo něco takového. Kam se má, Vilko, ozvat? Tobě na Instagram? On může to zkusit, no. No, tak napiš... Já jsem nějaká záruka, kámo, z odpovědnosti. No, ale určitě se to líp, jak já. Takže... Máš akorát problém s technikou, jinak jsi dobrý. Jo. Káve, ja to vidím tu čas, prechádzam si to. No. A jednoducho, keď vidím slovné spojenie gabonský šaman s čarodenickou helmou Petra Čecha, mám dosť. Takže, no poď, ja sa na to teším. Ja sa to teším. Kokos, jenom, hele, ešte jedno upozornění pro všechny, kdo mají rádi seriózní mluvení o fotbale, takový, jaký, jakoby... Si od normálne nás za poslední roky. Tak přesně tak, tak teďka končí seriózní část, takže pro ty z vás, aby jsme nikoho z vás nepohoršili, což určitě nechcem, tak přejem krásný zbytek rána, odpoledne, večera, podle toho, kdy to koukáte a přichází teďka část takzvaná joučíky, vtípečky a humor, který určitě nemá žádný limit. Takzvaná rubrika Hlas lidu. Je to ano. Tak, přichází Hlas lidu. No tak poďme na to. Dnešnou témou rubriky Hlas lidu bolo, prečo Real Madrid prehral 0-4 proti Barcelone. Otvárame to s komentárom od Adama, ktorý má tri časti, je fakt veľmi dlhý, ale chcem dať tomu priestor, lebo keď tam vidím to... A není ten Adam, ktorý měl byť ten správce Hlasu lidu, nebo správce DNA? Nie. Protože on se nemenoval se Adam, já jsem idiot, možná se jmenoval jinak. Nie, ale už minule bol Adam a on vlastně vytiahol Rabiota a vlasy. Ty vole, tak mě možná nepsal ten správce lidu, mě možná psal ten Adam s těma vlasama. Mm-hmm. Mě psal nějaký Adam, mám pocit. No to je jedno. No, ale prostě ten týpek, který jsme minule říkali, že měl být správce lidu, teda správce lidu, kurva, správce DNA, tak ať nám... Tak správce DNA to nebyl Adam, správcu DNA vymyslel Krištof, myslím nějaký. Aha, Krištof. Krištofe, ozvi se prosím Vilkovi na Instagram... A když ti neodepíše, tak mu napiš třeba do popisku, nebo teda jo. Do popisku, pod fotku, jako ne jo. Do popisku. Ale zas Adam bol ten, ktorý vlastne vytiahol kámo Rabiota a tie... Aha. A tú chémiu medzi, že tam proste nefunguje chémia. Jo, lebo... no vidíš, tak to Adam mi psal, tak to ja som si psal s Adamem, OK, tak to nebol Krištof, OK, mm-hmm. OK. Takže začíname, že by som to aj vedel dobre vysvetliť pre TikTok, prečo prehral Real Madrid proti Barcelone 0-4, máme tu správu od Adama. Dokonca dal tomu aj nadpis Legenda o DNA klasiku. Precízny DNA analyzátor Adam píše. Prvá časť. Vznik DNA. Dôležitou súčasťou funkčnosti DNA je jeho potenciálny vznik. Začneme u toho menšieho klubu so šťastím Barcelony Spotify, kde hlavným zdrojom sú srdíčka fanoušku Barcelony, ktoré vydávajú nejvíc DNA. Když vidí jakéhokoliv frantu, ktorý mu je pod 20 let v základní sestavie. Jakýhokoliv frantu, ty vole. Ale cením, jak to má namířený. Jo, prostě hlavní zdroj DNA v Barcelone jsou prostě srdíčka hráčům, kteří mají po 20 let. Pozdravujeme, yes. Pedriho. Pedriho s Babem. U Realu máme viac zdrojov DNA. U prvního platí moje oblíbená priama úmera. Čím víc kilo máš, tím víc DNA máš. Tohle platí u dvou lidí. DNA kormidelník Karlík z továrny na čokoládu Ancelotti a belgický hubený kšídelník Hamburger Hazard. Hamburger Hazard, ty vole. Druhý zdroj máme od alpského bači Alaby, ktorý si pase DNA ako ovečky. Ježiši Krist. To je hrozne. Tretí posledný zdroj pochádza zo zohranej trojice zo 14. storočia Kroos, Casemiro, Modrič. 14. storočí, ty vole. Ktorí sú tak zohraní, až sa začalo tvoriť DNA. Druhá časť. Priebeh zápasu. Z začiatku to mielo a taky vypadalo na prevahu Realu. Ferran Torres byl skažený tým netradičným anti-DNA klubom Manchesterom City
Areálu sa celkom darilo, ale objavil sa jeden nový, veľký a nečakaný DNA zdroj, a to kulišacký úsmiev gabonského šamana Aubi, a Reálu skolabovali niekoľk zdrojov DNA. Hazard dnes nedal dosť burgeru, Karlik zhodil pár kill, Alaba, když pásil DNA, si dal šlofíka, tak mu väčšina DNA zdrhlo do Atletika, ktoré má díky tomuto väčšiu šancu poraziť anti-DNA netradičný City. A když sa pripojil do zálohy Valverde, tak svatá trojice z 14. století byla celá nesvá, tak prestali vyrábiať DNA. Ježiš, ty vole, to je nové povietka. Mi mohlo psáť knihy, ten bolec. Kámo, ja potrebujem hrozne srát. My dáme chvíľku pauzu, ale bomby úplne. A to není vtip, ja to myslím úplne vážne. Takže Luky dobojoval. Môžeme pokračovať. Skončilo to tam, že bojovne jak Pedri. Jo, bojovne jak Pedri, že vlastne prestal Ferran či vlastne Ferran Valverde a už sa nevyrábalo DNA. Pokračujeme ďalej. Mm-hmm. Po prvnému gólu fanovci Barcelony začali ešte viac predplácať Spotify Premium. Od Ferrana DNA sa otrhlo anti-DNA zo City a začalo sa diať niekoľk vecí. A teraz ide jazda. Gabonský šaman, ktorý hral s českou zdí, s čarodenickou helmom Petrem Čechem a tiež s českým porcelánem Rosickým, ktorý pracuje pro Spartu a ich majiteľ Kšetinský je majiteľem West Hamu, ve ktorým je Tomáš Souček, Vladimír Coufal a Alex Král, očistený Ferran Torres a urugvajský gladiátor Araujo prolomili obranu, kde selhali alpský bača, brazilský samba tanečník, Nacho Fernández, daný nezranený Carvajal a belgický Peter Crouch v bráne. V záloze Golden Boy, 24. najlepší hráč sveta, druhý Iniesta, budúci 20-násobný výherce zlatého míče Pedri, zničil veteránsku zálohu z Realu. V obrane Barsi sa Piqué probudil do svojich mladých let, kdy hral v tradičním DNA klubu z Manchesteru a Vinny ho nechal myslí prinútiť zakopnúť o vzduch. Zhrnutie, DNA kormidelník Karlík stovárni na čokoládu Ancelotti brutálne podcenil vznik DNA a Barcelona Spotify so šťastím objavila nový DNA zdroj a utvrdila všechny, že udelali veľký progres k ceste za titulom pod Xavim, kde stiahli na Real Madrid neuveriteľných 0 bodov. Ježiši, kámo, to Spotify, to je akože hodne dobré. Začali si PayPal první go, ale lidi se začali předplácet Spotify Premium. Ale je to tak? Yes, jasně. Máš Spotify Premium? Jo. No, já taky. A koukáme oba na Barcu? Dá se podat, že jo. No, jako viděli jsme nějaký zápas. Je, yeah. Yes. No, tak to tak je prostě, DNA. Veľmi dobrý komentár od nášho kamaráta Dana, jedného zo 4 fanúšikov Manchester City. Yes, yes. Počkej, môžu jednu otázku? No. Jedna otázka, jo? Zase, poprosím fanoušky Manchester City, aby opustili místnost nebo to přetočili. No, já vás mám rád, nic proti vám, kluci moji. Ale jak říkal Kevin De Bruyne, tak Dan s Liamem jsou prostě legendy a zastupují polovinu fanoušků City výborně. A za co jsem se chtěl zeptat je, jsme se bavili o tom merči, jo? Tak jeden z nápadů velká byl ten. Můj? Yes, proč můj? Jeden z nápadů velká byl ten, že bychom dali, protože my oba dva známe jak Dana, tak Liama. A velká právě napadlo, že bychom dali, že... Počkej, nech mě to dokončit, teď furt skáčeš do toho, nemůžu ani říct větu. Velká právě napadlo, že bychom dali bychom merch, že známe všechny 4 fanoušky Manchester City. Závorka. Dan, Liam, Bonnie a fanoušek ze zahrady, kterýho já jsem potkal. Jestli jste viděli někdy, se poslouchali naše podcasty v minulosti, tak to je jeden borec, kterýho jsem potkal někdy, když jsem šel random a měl na sobě dress City a s tou byl úplně šokovaný. Takže to taky dáme do hlasování, jestli byste měli třeba fanoušci mimo City, měli zájem o to, že znáte všechny čtyři fanoušky City a... Pokračujem dál, teďka už můžou znova i fanoušci bledě modrýho, momentálně nejlepšího klubu v Anglii,
pokračovat ve sledování. Hráš na srdiečka. To si dám iba my do podcastu, kámo. Cože? To si dám iba my do podcastu. Hele, když si to lidi odhlasujou, tak jakoby... Já jim klidně umožním ten tvůj nápad. To nie je můj nápad. To nie je můj nápad. Jakože, hele, úplně prvotní nápad byl ten, že bychom dali, že jsem jeden ze 4 fanoušků City a chtěli jsme to vyrobit pro Liama a Dana jenom. To byl můj nápad. To byl velkův nápad. A já říkám, hele, ale my je zase známe, že jo? Takže my jsme mohli říct, že známe všechny 4 fanoušky City. Mm. Takže tak. A potom to celý potvrdil Kevin, který říkal, že prostě Liam s Danem zastupují výborně tu polovinu fanoušků City. Takže jako Kevin to potvrdil, a když to řekne Kevin, tak si myslím, že to už něco znamená. Takže jsme pri Danovi. Jsme. Kluci hrali přes pandemiu na štadióne Bčka, takže si ještě nestihli zvyknout na Santiago Bernabeu. Jo, tak jako nevýhoda domácího stadiáku, no. Je to tak, prostě hráš někde rok inde a potom zrazu přijde Santiago Bernabeu. Vzpomínali jsme tu už minule ten trávník vysoký, nepokosený a tak. A kámo, na tom, na Santiago se předtím oni to udělali nějaký covidový centrum, že jo? Takže no. Je dost možný, že to tam ještě bylo takový jako nebezpečný. Je to tak, udupaná tráva. Nelepilo to. A vzduch, víš, byl takový, jakože prostě tam přišel a nedoušní začali kejchat. Mm-hmm. Nelepilo to prostě potom. No, je to tak. Takže, hele, jenom jednu mimo hlas lidu, ale on to stejně hlas lidu bude, ale máme tady výbornou tému, protože teďka v momentě, kdy my to koukáme, tak je hraje Česko-Švédsko prodloužení o baráž o mistrovství světa. S tím, že Portugalsko už dohrálo, vyhrálo 3-1, ale zároveň hrála i Itálie ze severní Makedonii. No a kluci italský samozřejmě, víte jak, mistři Evropy, několik fotbalistů měli v nominaci na zlatý míč, mají nejlepšího golmana na světě podle minulý rok, nebo i za současný, to nevím, ale hlavně jako za minulý, tam byl takzvaný Donnarumma, že jo? Mm-hmm. Nejlíp placený náhradník na světě a jediný náhradník na světě, který byl vyhlášený jako nejlepší golman na světě v historii fotbalu. Donnarumma, ten tam samozřejmě byl, takže ten jako držel DNA Itálie, ale my jsme viděli jasný problém, prostě mistrovství Evropy, tam to bylo jasný, Chiellini, Bonucci, ty tam drželi DNA Itálie celý euro, konkrétně Chiellini 3 zápasy. No a problém teďka byl, že oni nastoupili se severní Makedonii. Celý zápas to bylo vyrovnaný a oni si řekli, hele, prostě víš jak, je to severní Makedonie, jsme tady, nejsme ani v prodloužení, ale blížíme se do prodloužení a potřebujeme to prostě v prodloužení rozhodnout. Jo? A řekli si, hele, dáme tam to, co nám fungovalo. A to, co nám fungovalo, tak to byl prostě Chiellini. Takže v 90. minutě přišel na hřišti Chiellini, aby prostě oživil DNA, aby zabojoval a aby řekl, kluci, pojďme to prodloužení vyhrát. A byl jasně psychicky nastavený na prodloužení. Jo? Takže on říkal, jest, dám si teďka chill a prostě v prodloužení kluky namotivuju a rozhodnem to, aby jsme jim prostě ukázali, že DNA Itálie je tam a vyhrajeme i mistrovství světa, stejně jako vyhráli mistrovství Evropy. No jenomže, co se nestalo, oni dostali gola v 92. minutě, jo? A nebo já přejdu k tomu problému, který jako vzniknul. Problém toho celého bylo, že on jak tam poslal Chiellinho a říkal, že ho potřebuje v prodloužení. Tak on to jako nebral tak vážně ještě během těch dvou jako minut nastavení. Říkal, hele, to asi není tak důležitý, o tom se Mancini vůbec nezmiňoval. On furt mluvil o prodloužení, že tam mám pak naskočit na nějaký centr. No a to byl ten hlavní problém. Takže kvůli tomu Itálie prohrála přesně minutu a půl po tom, co Chiellini nastoupil na trávník, tak Itálie dostala gól od severní Makedonie a končí. Takže samozřejmě bojovní kluci, mistři Evropy právě skončili ze severní Makedonii. S najlepším golmanom, takzvaným Gigim, nosičom DNA, protože yes, Gigi nosí kokos, DNA. Gigi a Gigi. Ale mně se hodně líbí ta hláška toho, že Donnarumma je jediný náhradník v historii, který vyhrál nejlepšího golmana za kalendářní rok. Mm-hmm. To se podle mě ještě nikomu nepodařilo. Asi ne. Podle mě jakože v minulosti byl podle mě nejlepší náhradník na světě Romero. Protože ten skoro celou kariéru seděl na lavičce, a v Argentině vždycky byl v základu a tam byl i ve finále mistrovství světa a tak.
Ale Donnarumma to podle mě jako posunul na vyšší úplně level. Úplně jiný level. Jo, že on, víš, že... Kámo, keď, vieš, ako napríklad v NHL-ke sa dávajú tie ceny po tých nejakých bývalých hokejistoch, ktorí boli v niečom dobrí a udeľuje sa ich cena. Mm-hmm. Ale máme cenu pre najlepšieho gólmana Jašina, nie napríklad? Yes. Tak cena pre najlepšieho náhradníka bude cena Donnarummu. Je to tak? Bude sa vyhlašovať na mé nejlepší cena pro náhradního gólmana a bude sa menovať proste... Donnarumma Trophy. Jo, Donnarumma Trophy. Yes. Mm? Jestli vole, je to tak, no. Se říká Lev Jašin, tak to bude... Kukos. Tak to bude ten, jak se jmenuje ten, jak jezdí v berátkách na té lodi? Ten, co to vesluje? Jo, jo, jo. Kukos. Ten, to je gondola? Ten, co řídí tou loď. Ta loď je tak gondola, nie? Asi jo. A on se volá jako gondolier, já nevím. Gondolier, no, tak náš gondolier Donnarumma. Náš gondolier Donnarumma, no. Takže gratulujem Itálii, no teda gratulujem, samozřejmě nás to mrzí, protože my jsme chtěli vidět kluky z DNA znova, ale bohužel to prostě Mancini špatně kýli jinému vysvětlil, no. Teraz otázka, že jako to komentuje Gigi Buffon, že vlastně kde byla chyba. No tak jasně Ronaldo. Vlastně oni, je... Ronaldo je aj v tom pavuku s Talianskom, tak tam to je jasné. No kámo. Jasně, kámo, tak to je úplně jasný. Hele, vem si, že Ronce, kdyby neodešel z Juventusu takhle na poslední chvíli, tak by tak nevystresoval prostě Chiellinho a on byl úplně zbytečně nervózní. Chiesa by se nezranil, kdyby tam byl Roncek, protože by kopali do ní a ne do Chiesy. Mm-hmm. Takže ten by nomé byl zdravý, teďka by to mohl rozhodnout, takže Gigi to podle mě ví, jasný, jakože... Takže Ronaldo pokazil DNA Juventusu, ale vlastně aj talianským hráčům v talianské repre. No jasně. Mm-hmm. Tak hele, dokud Ronaldo nezačal dělat problémy, tak vyhráli mistrovství Evropy. Mm-hmm, no jasné. No, pak začal Roncek tam ničit DNA a dělat jako prostě problémy, prakticky zničil celý klub a teďka nedokázali postoupit ani z baráže. No. Kokos. A furt tady někdo bude brát, jakože je nejlepší vole v historii s Messim, hej, to je hrozný. Jinak máme už aj novou cenu, okrem ceny Donnarummu, máme cenu aj pre největšího srdcaža, to je cena Wayna Rooneyho. Cena Wayna Rooneyho, to je velká věc, yes, velká, souhlasím. Velká věc. Je to tak. Najnovším víťazom bude určitě, je víťazom za rok 2021, alebo aj 22, to ako to dáme, je určite Romelu Lukaku. To je pre mňa prvý víťaz ceny Wayna Rooneyho. Tak kámo, vole, Chelsea ho síce neprivedla k veľkému fotbalu, ale tak trošku sa tam proste jako v úvozovkách začínal. Začínal v Anderlechtu, ja viem, ale proste tak ako, že Chelsea bol taký první väčší klub, no a víš, začalo sa mu dařit v Interu a on nečekal na konec kariéry, až pôjde do Chelsea. A normálně tam šel hned prostě, jak byl v Primu, tak si řekl, yes, jdu prostě pomoct tomu klubu, který prostě mě dostal na začátku. A Inter prostě mu vůbec nechýba. Inter mu vůbec nechýba, chápeš? Ne, fakt tak srdce. Tak o tom to jako není, že jako o Interu tam, jako, že on trošku jako řekl, že trošku jim chybí, ale tak on prostě jako má rád Inter, ale ukázal, že i když má ten Inter tolikrát, jako o nich furt mluví, tak nakonec kde hraje? V Chelsea. No, no právě. Srdcař. Prostě srdcař. Prvý víťaz ceny Wayna Rooneyho. A vlastne cenu Gigiho Donnarummu vyhral sám Donnarumma. Určite, 100%. Určite. Tak kto je lepší náhradník, než on v súčasném fotbale? Nikto. Nikto, no. Takže máme tu prvé ceny. Ale ja bych možná vymyslel jednu cenu pro Ronalda. Jmenovala by se cena Cristiana Ronalda. A na kaziča DNA. No, takovýho, že prostě takovej ten člověk, který prostě přijde do týmu a je hned jasný, že jsou problémy. A nebo i když z něho odejde, tak jsou problémy. Tak to těž asi vyhrá Ronaldo. Prvý ročník. Jo, no tak to je jasný. To jako Ronaldo je 100% vítěz jako prvního. Tak jako on dojebal Juventus, podívej se, jak se z toho sbírají. Taliansko repre. No a stejně teďka talianskou repre, jo. A ještě Manchester United, a minulý rok už neboli druhý. No a ještě United, no. Minulý rok byli druhý, jaký jsou teďka, no. Je to tak? Je to tak, no. Takže jako, no Roncek ten úplně. On podle mě jako tím, co udělal letos, tak to prostě podle mě by měl vyhrát 2 roky v řadě. Že by příští rok se aj nemělo hrát, takže on to dojebal tak moc, že by měl podle mě 2 roky v řadě vyhrát. Ale podle mě druhým byl Leo Messi, který úplně dodrbal PSG. Sice teraz vyhrajú titul, ale zase, no, vieme, tie výkony nie sú až také dobré. A pozri, odišiel z Barcelony a Barcelony sa nedarí. No, ne asi. Kámo, tak počkej, kolik schválne byla Barca minulý rok za Realem, jo? Podívame sa, s Messim.
OK. Počkej. Tabulky sezóna 2021. No, minulý rok byla Barca 5 bodů za Reálem, jo? Hmm? Prostě 5 bodů ztráceli jakoby na Reál, jo? Pod Kumanem. Pod tím jakože nejhorším trenérem. Teďka mají prostě Xaviho, který prostě, to je nový Guardiola, to je vidět, že jo? Momentálně prostě top 3 trenér na světě. A minulý rok jako byl Messi, jo? A tady vidíš krásně to, jak Messi prostě byl jakože pro tu Barcu, prostě tý Barce jako měl na ní špatný vliv. Protože, nevím, jak to mám říct, ale já si tomu, jak to vymyslím, počkej, ty body trochu mi nepomohly, ale jo, ale počkej, já ti řeknu jak, neboj se. Teď se podívej, jo, je 28. kolo, jo? Jo. Kokos, počkej, já to spočítám. Je do konce ligy je 9 zápasů. 9 x 3, 27 a 54 plus 27. Se mi páči, když se z toho snaží vyklíčkovat. Plus 27 je 81, jo? Mm-hmm. Vidíš to? No a kolik má Real teďka bodů? Nevím. No 66. A 81 minus 66. Počkej, 81 minus 66. 15, no. Vidíš to, jo? A předtím byli prostě o pět bodů za nima a teďka klidně můžou být prostě 15 před Reálem. Mm-hmm. No, takže tady je jasně vidět, že prostě vliv Xaviho, to je první věc. A druhý, že prostě konečně se zbavili prostě Messiho a prostě teďka jako lepí to. 15 bodů před Reálem, jako, no. Lepí to. Lepí. Teď je vidět, že prostě tam už bojovní kluci a tak. Prostě oni se vrátili k tomu DNA Barcelony, odchovanci Adama Traore a už to jezdí. Už to jede. Už to lepí. Už to lepí. Prečo prehrál? No? Odběhli od toho. Já bych se možná k tomu zpátky vrátil, protože samozřejmě nás mrzí Itálie. Na druhou stranu jsme tady kvůli Španělsku a kvůli El Clásiku, který všechny hrozně zajímá poslední dobou. Je to tak. Takže prečo Real Madrid prehral proti Barcelone? Máme to od uživatela LFC Pixel Teu, áno. Ale podľa mňa nejaký je to fanoušek Lestru asi. Nie, podľa mňa je to práve nejaký spolukomentátor alebo člen štúdia. Aha. Pretože on napísal veľmi výživnú... Nebo jestli to není třeba asistent v nejaký repre. Je to možné. Buď asistent repre, alebo nejaký moderátor, proste člen štúdia, nejaký expert. Pretože prečo Real Madrid prehral, odpoveď, protože prohráli. No. No. No, jako je to tak. je to můžeš tak mu odporovat? Nemůžu. My rozpráváme vlastné názory, ale on rozprává fakty. No, jo, on rozprává fakty. A já co si myslím, že prostě to jako v Reálu nečekali a udělá to podle mě hodně špatného v tom klubu, no. Mm-hmm. To je můj názor. Je to tak. Je to tak, takže opět se ukázala kvalita moderatorského štúdia, alebo toho televízneho štúdia. Proste my rozprávame názory, oni rozprávajú fakty. Jo, takže tak Real Madrid prehral, pretože prehral. Je to tak. Je to tak. Tiež tu máme ďalšieho člena moderátorského štúdia, lebo nedali ani gól. Áno, tak preto prehrali. Je to tak. No, mohli si to ešte remizovať, ale oni prehrali. No jasne, tak to bylo proste... Kámo, kdyby si udrželi jako Ramose, tak vyhrajou. By to, nebo ne, vyhrajou, ale minimálně 0-0 by to bylo, i kdyby nedali gól, víš co. Prostě Ramos by to ubránil, my vidíme teďka, jaký vliv má prostě v Paříži. Mm. Paříž prostě v lize mistrů se jim daří, v lize je Ramos jako jasně klíčový hráč. Takže a vidíme, že od té doby, co přesně přišel do Paříže, je tam prostě jasně dominantní a je vidět, že ten klub prostě posunul nahoru. To je za mě rozhodující. Mm-hmm. Máme tu aj konšpiračného jedného takého teoretika, ale podle mě rozpráva velmi pravdivo. Zápas byl predaný, aby se opět hovorilo o El Clásiku a aby opět stupla popularita La Ligy. Mm. Je to možné, že to může... Mm-hmm. Proste predaný zápas. Proste hráči Realu si povedali, ty vole, musíme tej Barcelone pomôcť, lebo však ani my nebudeme mať na výplatu. Nikto o nás nerozpráva, nevyhráme ani zlatú loptu, ani nič, lebo proste nie je hype v tej La Lige, tak proste dajme Barcelone trošku priestoru, trošku šanci a oni jednoducho budú na koni, bude hype a opäť El Clásico bude vyhecované a Pedri dá asistencie, gólika vyhrá zlatú loptu.
Mm-hmm. Hej, takže je... To taky ale dává jako smysl, no, protože kdyby Pedri vyhrál zlatý míč, tak je to i pro Real vlastně jako dobrý pro La Ligu, že... Večer popularita, sledovanost, jo. Souhlasím, no. Takže Real Madrid vie, že vlastne jeho hráči nemôžu vyhrať aktuálne zlatú loptu, tak hovorí, tak dajme to aspoň tomu Pedrimu, že potom vlastne my sa ho tiež vyťažíme. Mm, kokos, ty vole, Češi dostali práve gola ve 110. minúte. Mm, smutné. Ibra, starý. Píči. Ibra. Či nie? Si smutný? Mm, mm. Ibra. No, kurva. Kam, ale pěkný gol, tam prostě vykombinovali fakt hezky, no. Jako ťukec, jak svině, ty Švédové. Píče, ty vole. Hm. No, pojď dál. Lebo Real hrál balet. Ako bílý balet. Já vím. Je to tak? Jo, jako jednoznačně. Prostě baleťáci. Prostě tanečníci. Tanečníci, mm. Baleťáci. Je to jasné, že jednoducho proti futbalistom baleťáci nemôžu mať šancu, však tí futbalisti tam trénujú dlhé roky. No práve, a oni baleťáci na špičkách. A proste tí futbalisti proste od toho kopu pravidelne, tí baleťáci od toho až tak nekopú. Yes. Majú proste špatný kotníky, jak Eden Hazard. Je to tak, akože prehrať proti profesionálnym futbalistom v pozícii baleťákov, iba 4-0. To je, prečo som povedal skôr, že hanba pre Barcelonu, že im dali iba štvorku. To je ako, víš, to je jak kdyby... Ja bych chtiel vidieť, jak by Barca uspela v baletu, kdyby je tam hodnotili rozhodčí. No práve. Asi by to taky bolo jenom o 4 body. No, asi nie. No práve, tam je to jasne vidieť, aký sú univerzálové, preto bys tam hodil ten Dybala. Pretože Real nepodpísal nikoho zo starých dobrých časov. Barcelona už podpísala napríklad Daniho Alvesa. Hmm. Ale s tým ja ako souhlasím. No. To ako taky oni měli jasnou možnosť podepsat Ronalda. Mm-hmm. A proste to odmítli. I Higuain taky, že jo, byl volnej. Takže ako mohli. A neudali to. Co, jako Higuain a Bill, nebo než jak chcel do Ameriky? Je to tak? No, dokonce i jeho brácha, kdyby aspoň ne, tak jeho brácho mi padej podobně, že jo? No, to je pravda. Barva. Prostě Higuain, aspoň jméno. No, jasně, tak nejde o to, nepotřebuješ Gonzála zrovna, že jo? Na co? Ale Higuain, a myslím si, že jako je to za mě určitě chyba. Já jako si myslím, že jo. Kámo, teoreticky si představ, že kdyby v lednu koupili zpátky Ramose, tak vyhrajou podle mě. Víš, nějaký comeback, aby zareagovali na toho Dana Alvesa? No to by mohli, kámo, ale v letě podpísali Ramosa zdarma. No, to by byl úplně... Lebo on je tiež taký bojovník, závodník. A to je držič DNA, že jo? Je to držič DNA, jednoznačně. Ten taky je tam ze 14. století ještě s nima. No práve. A vlastně teraz jsme viděli, že to vlastně DNA už bylo prostě zničené, lebo Casemiro, Kroos, Modrič hrali spolu v té trojici. No právě tam Modrič tam utíkal v útoku, když se opletli s Benzemu, říkali ty vole, kdy mu stihli narůst vlasy. No že? Právě, takže ta DNA linka tam nebyla, no. S Ramosom by to přece jen fungovalo. Je to tak? Pretože za Real nehraje Harry Maguire. Preto Real prehral. Mm-hmm. Jakože im chybil nejaký líder. Nejaký líder, vodca, kapitán, možno trošku väčšia hlava vzadu, pretože predsa len tí ostatní borci nestíhajú už toľko premýšľať. Kámo, když sa bavíme o Maguireovi, tak mám výbornej... Jakože jednak, to som ti posielal ten TikTok, jak sa tam baví, jak Maguire radí Ronaldovi, ne? Mhm. No a to je přesně ono, jo? Že prostě já jsem, kdo to chcete vidět, podívejte se jako na můj TikTok, tam jsou fakt skvosty. Ale podívejte se konkrétně, najděte si TikTok, tam uvidíte, že na té úvodce je tam prostě vidět Maguire s Ronaldem, jo? A tam bylo jasně vidět, že Ronaldovi se dlouho nedařilo. Pak Maguire s ním dal řeč před zápasem, no a Maguire s ním dal řeč, no a Ronsek dal hned hat-trick proti Tottenhamu. A tak nějaká takováhle osobnost prostě v Reálu momentálně chybí. Takže s tím já jako určitě souhlasím a zároveň není to jako jenom o tom, jo.
Já zároveň, co bych chtěl ještě říct, tak mám připravený ještě jeden TikTok, ten teda ještě nevyšel. Já ti ho ukážu pak až skončíme. A je to prostě o tom, že kdo je můj nejoblíbenější fotbalista. Jo? Okay. Nebo ne, kdo je můj nejoblíbenější fotbalista, kdo je můj vzor fotbalovej. A já jsem si prostě vzpomněl na časy Harryho Maguirea ještě v momentě, kdy lítal v... Sheffieldě. Ne, v Leicesteru. Ale tam byl takový jako víc, že v United ho nevyužívají dostatečně. On tam v Leicesteru hrál na křídle. Jo, to vím, to jsem viděl. On tam závodník úplně. Jo, on tam dribloval a tak, takže jakoby... Takže a tam, a to, já ti to ukážu a to uvidíš, proč prostě je on můj nejoblíbenější fotbalista. Jinak co velmi cením, že Švédsko, který kámo jejich kapitán je Lindelof, tak Elangas tam ani nevejde do základu. Teďka tam přišel ve 115. minutě. Jejich kapitán je Lindelof, ty vole. Kámo, to je na United. Kámo, no tak to mě poser. Tam ty vole v základu místo něj hraje hokejista, ty vole. Forsberg. A na druhém krydle se kick, ne? Nevím, kdo je na druhém už to. Nevím. Jo, i to bude možná ten komik, ten Izák. Znáš ho, ne? Komika Izáka? Ty neznáš Izáka? Ne. Kámo, to je, jsou v Čechách takový komici, oni se jmenují, píčo, kurva, jak se jmenuje, jmenuje se Izák, vole. Jmenuje se Izer? Je to možná Izer, no. Komik Izák. Kámo, komik Izák neexistuje. Jo, tak to je Izer, sorry. A je to Izer, no tak co, Izer, Izák, je tam zlo, no tak co. Jo, úplně, je to stejné. Yes. Taký bojovnej. Dôvod, prečo Real prehral proti Barcelone, pretože Barca je členom skúšenej pietky. No, a sme doma. A sme doma. Skúšená pietka, proste tady vidíme, že Barca to krásne stáhla na 12 bodů. Takže to proste vidíme, že ten vliv tý skúšený pietky tam proste je. Vlastne za posledné 3 mesiace alebo 4 Barcelona stiahla z 12 bodů na 12. No, a kto to dokázal? Kto to dokázal? No. A kdo za to ještě dokázal by chválený? Xavi, samozřejmě, Xavi. No. Je to. A teď, vlastně... teď si představ, jestli by tohle dokázali třeba v United. Ne, že ne. Třeba víš, že ztrácí 7 bodů na Ligu mistrů a potom by ztráceli za 3 měsíce zase 7. Je to pravda. No. A Rangnicka kritizujou, no. To je vidět prostě, jak prostě ho fanoušci nemají rádi. V Barceloně prostě ho vychvalujou, tam prostě jsou srdcaři a zase úplně stejný výkon v United, tam prostě dostává Rangnick bídu. To je vidět, jak prostě fanoušci United jsou úplný, jak bych to řekl, prostě fanoušci úspěchu. Mm-hmm. Glory huntery. No, to je všechno kámo tou ropou. Je to tou ropou. Kdyby nebyli fanoušci United také zmlsaný za ty posledních 7-8 let, tak by to taky vypadalo jinak. Pretože Alba chce, aby ho späť kúpil Arsenal. No. Tak on je teraz v skúšenej pietke, tak možno chce ísť z nej preč nakoniec. Je to možný, no. Je to možné. Tak si povedal, ty je to možný, že ako si říká, víš, že tak ono to tak občas bereš, víš, že jdeš na hostování do menšího a on proste se šiel do Barci rozehrát. Rozohrať. Mohol dostať šanci potom v Arsenalu. No, to by mohlo byť ono. To by mohlo byť ono, no. Cleverley taky šel tehdy přece někam do Wiganu nebo něco takového hostovat. Niečo také asi. Niečo, možná niečo to bolo úplne niečo iné. Watford možná, no to je jedno. Welbeck myslím hosťoval tiež niekde. No, som sa vrátil a teraz je až v Brightone. Vidíš, no. Že išiel smerom nahor. Yes, hral Valverde... Barcelona. Počkej, Brighton, Barcelona, oba na B. No. Je to tak? No. Hral Valverde, nemá tie skúsenosti. Jo, to je pravda. To sú proste tyhle ty mladíci, že jo? To je prostě bláznivý. Mbappé je zvyklý z PSG prohrávat, tak chtějí udělat dobré prostředí pro aklimatizaci. To je hodně silné. To je hodně silné podle mě. To je zajímavý pohled, aby se nemusel dlouho aklimatizovat. Že prostě už to DNA prostředí, že by prostě Mbappé nebyl taky vykulený, že tu se vyhrává a Mbappé má DNA, že ty vole, tu se prohrává teraz aktuálně. Jo, to je pravda, protože on je vlastně zvyklý na to, že ligu vede a vždycky dojebou ten velký zápas. To je pravda. To je pravda. No a Real vede ligu a dojebal teďka velký zápas. No to bude pro Mbappého. Tahle program bude pro Mbappého. Prostě Pérez 3D šachy opět. To je něco neuvěřitelné. Jo, Pérez je prostě dál, to je vidět. Že Pérez je dál.
A vlastne, ako sme rozprávali o tej zlatej lopte, tak aj Mbappé vlastne, jemu otvoria priestor k zisku zlatej lopty, ak Mbappé príde do Reálu. Oni mu tam už robia podmienky, aby sa mu tam darilo, dávali góly. Áno, dával Ačka. A tým, že bude mať La Liga popularitu, lebo El Clásico, Barcelona je späť, tak vlastne súboj aj šanca... Súboj s Pedrim. Takže aj Mbappé môže vyhrať zlatú loptu. No jasný, a tak dřív tej bol Messi Ronaldo, tej bude Mbappé Pedri. No práve, ale vieš, je tam veľká šanca, že to sem tam získa aj ten Mbappé. Tu zlatú loptu. To, a to moc ne, ale tak jako, ale Ronaldo taky nevyhrál víckrát jak Messi, že jo. Takže oni v Reálu jsou zvyklí, že vyhrávají. Ale bude tam ta rivalita, víš, prostě, že bude se super o zlatou loptu. Bude, no. A oni si budou zase namlouvat celou dobu, že jsou vyrovnaný a pak zase bude mít tam Pedri 7 a Mbappé 5, no. No právě. Takže zase opět se dostaneme k tomu, že ten zápas byl asi fakt predaný, no. No, jako já bych to neřekl jako že prodaný, to spíš bylo takový jako umění prostě Pereza. Aha, umení, aha, že peniaze za tým vlastne nie sú. A však Real Madrid. Ne, to ne. Real Madrid. Proste hráči povedal, dobre, tak prehráme dneska, lebo príde Mbappé a chceme súboj Mbappé-Pedri. Yes, je to tak. Málo mladých, dravých a hladových mladíkov, ktorí rozumí TikToku a sú marketingovej zaujímaví. No a to je silné, lebo akože Real nemá veľa tých TikTokerov aktuálne. To je pravda, dovedeš si predstaviť Krosa? No vôbec nie. Kámo, ten by tam začal dělat 10-minutový videa. No, a Casemiro? No, ten by tam začal dávat kopačky na mobil, že jo? No právě, to by mě zabanovali. Ne, to. A Modrič už je hodně starý, tak on už ani TikTok nepozná. Ne, ten už ne, to už je úplně jiná generace. A vem si třeba toho Krose, jo? Představ si jako Krose na TikToku. Ten prostě ví, že on je zvyklý prostě na ty dlouhý podcasty, ví, že mu všechno trvá, tak jo, klasický trvá. Podcaster. A teď najednou by mu tam vyskočilo, víš, a měl by tam nějak tancovat, víš, vole, around the world a takhle, víš. A tam právě vidíme, říkal, že ten Dybala TikToker, on to hrá iba na jednotku. Rýchlo, čuká, rýchlo, víš, technika. To no, je jako vidno, prostě TikToker, nová rýchla doba. Hej, je to tak? Když to Kros pomalý, jo, všetko mu trvá a tak, no. No, Kros je prostě taky typický podcaster. Jo. Jako podcasty by mu šlo dobře. Víš, tam je v chillu, sedí, nemusí se moc hejbat, to by mu šlo. Jo, a na TikToku, víš, potřebuješ být pohyblivý, jakoby. Takže jako... Ako Dybala prostě musíš být. No jasně. A vlastně, když se pozrieme, aj o Ezil, TikToker, ten to těž dával z prvej kámo, také tam dával pasy, rýchly futbal. Nečeká na nic. Nečeká na nic, prostě išiel rýchlo, ďalší TikTok, hneď prišla ďalšia pridávka, ďalší TikTok. Když to Kroos, dokým se z toho vysomári, tak. No právě, on tam furt přemýšlí, jaký popisek a co tady dát a furt se na něco čeká, no. To ne, o tom to není. Ty vole, tak tu jeden velmi dlhý koment, to nebudeme, protože Dembele je lepší jako Mbappé. No, ale jako buďme prostě k sobě jako upřímný, dokázal Mbappé porazit Real? No ne. No. Ako no, porazili, vyhrali zápas, ale nepostupili. Takže ho neporazil v podstatě. No neporazil, tak jako Niko porazil. Hra se na dva jako, zápasy. Kdo je ve čtvrtfinále? No, to je na čtvrtfinále, no presně. No? No Dembele tam je, Mbappé není. Fakty, opäť rozprávame o faktoch. No, my fakt môžeme ísť do toho štúdia za chvíľu. No jo, a víš, že oni tady lidi budú řešiť, že Európska liga a tohle, je to štvrtfinále nebo není? No. Je? No. Je to tak? Jako Laporta proste je vidieť, že je vizionář. Doslova. 3D šachy. No. Pretože nehral kluk, ktorý ukončil kariéru pred 2 rokmi. Eden Hazard myslené. Ja viem, no. To je škoda, no, že proste... Jako dva hráči, u kterých mě nejvíc mrzelo, že skončili kariéru předčasně, tak byl Paul Scholes a Eden Hazard. Jednoznačně. Scholes se nakonec vrátil, uvidíme, jestli se i Eden ještě vrátí, ale... A 2 roky jsou už dlouhá doba. Je to dlouho. Já jako Scholes, jak dlouho, 5 roku byl pryč? No, ani nemo, no půl roka. No, půl roku, no, to taky to. Pretože sa chcú dostať do skúšené pietky na miesto Barcelony. Aha. Aha. To je silný argument, mimochodom. Jako to je pravda, že tohle jim chybí a Real jako klasický. Vlastne to je jediná trofej, ktorú nemajú. Real Madrid asi. My by sme ale mohli udelovať trofej za nejlepší tým roku skúšený pietky. Že kdo vyhraje skúšenou pietku. Takže už tu máme trofej. My každý podcast myslíme niečo nové. Už tu máme trofej Wayna Rooneyho, trofej pre Ronalda, trofej pre Donnarumu a víťaza skúšené pietky. Jo, budem hodnotiť, na konci sezóny budem hodnotiť víťaze skúšený pietky. A podľa mňa aj tie zvyšné ocenenia, kámo, by sme si mohli dať. Jo, dáme, určite dáme. A tak Donnaruma s Ronaldem už sú jasný a Ronaldo je jasný i na príští rok. Že jako...
Jo, pár víťazov sme už prezradili, ale my určite myslíme aj ďalšie ocenenia. Jo, určite. Určite bude najlepšie mužstvo pre Guardiolu, alebo podľa Guardiolu. To bude vlastne tým, ktorý porazil najvyšším rozdielom, áno. Je to tak. Určite, bude strašne veľa tém. Určite bude cena pre najväčšieho závodníka, najväčšieho bojovníka. Mm-hmm. Kámo, to uděláme jeden podcast, jenom ceny fotbale tradične. Je to tak. Proste ceny pre najväčšieho závodníka, tak, pre najväčšieho tiktokera. No tých cien bude hodne veľa. No to bude. To, aby sme si na to vyhradili dva dny. Gladiátor už tu bol. To bude jaký dvoudenní kemp. Samba tanečník. Hmm. Je to tak? To je jako, no bude tam toho dost. Bude tam to. Já si myslím, že bychom měli udělat takový jako, že klasický ceny, že třeba ideální jedenáctka, pak nejlepší hráč a tak dále. A potom v druhé půlce, no a v druhé půlce bychom měli přejít právě tady na ceny fotbalní. Jo, ceny fotbalní, gladiátor a takhle. Mhm, jednoznačně. Ty vole, cena pre najväčšieho závodníka, tam to bude nabité. No, tam to bude hodně. Tam to bude celkom jazda. Opět tu máme jedného člena televízneho štúdia. Dali menej gólov. Mm-hmm. To je pravda, no. No, peď fakty. Nad tím jsem nepřemýšlel vůbec, jako to si to neřekl. No, to by ani nápadlo. No, to jako je to tak prostě. Jako, hele, tomu se nedá moc nic vytknout, no. Jako, že prostě... Lebo golfista priniesol mentalitu z Tottenhamu a nechce vyhrať trofej. Mentalita Tottenhamu je výborná. Je to tak? Môže zobrať Bale'a z Tottenhamu, ale nevezmeš Tottenham z Bale'a. Presne tak. A chápeš, ale to už je o tom, že on už vlastne za tie roky s Modričom to DNA zmizlo Tottenhamu. Ale kámo, ten Bale'ak tam išiel na to hosťovanie a sa vrátil. No jak sa tam vrátil zpátky, že jo? Tam to je. Tam tak to obnovil, on to obnovil. Obnovil to DNA. No. Že oni vyhráli výš Ligu mistrů párkrát, no ale pak byl si řekl, hele, už mám změnit DNA a zkusím teďka změnit Tottenham. No jenom, že se on Tottenham nezměnil a Tottenham znova zpátky změnil jeho. No právě, že prostě... A teďka to přenesl na ostatní, víš? No právě, tam je ten hlavní, ten důvod, proč asi... Básna, pravda, to sa mi veľmi páčilo mimochodom. A tam vidno, že ty sa môžeš ako človek trošku zmeniť, ale potom vždycky tam máš niečo to svoje v sebe, už dlho zakorenené. Nejaké gény proste. Tie veci z detství, že jo? Jo, tie veci z detstva, tie gény jednoducho už nedokážeš. Cross bol tak rýchly, že ho až nebolo vidieť. Aha. Mm-hmm. Jako cross byl takovej, no. Tam o polčas ešte nahrával nejaký podcasty, že jo, takže... No... A tu máme aj hlbokú jednu analýzu. Áno. Ale ja s ňou nesúhlasím popravde. Aha. Že vraj deravá obrana. To si nemyslím. To si nemyslím. To si nemyslím, akože... Tam podľa mňa skôr zlyhal útok, kámo. Zlyhal útok. No taky, tak akože... Akože kdyby hrál Benzema, tak bych to svedl na ní, že dostali 4 góly. Aha. Ale teraz? Ale teďka... Jako nevím, no, jako mě právě trošku, jak nehraje ten Benzema, tak je to takový, že je to složitý tam najít toho viníka. Ale já bych to asi svedl na Ramose. Hej. Asi jo, protože on prostě, stejně jako Ronaldo opustil Juventus na poslední chvíli, tak Ramos prostě zbytečně tam nechal... Milita na holičkách. Že víš, ještě on čekal, že ještě rok se o něj bude učit a tak, že mu předá zkušenosti a ono hodil prostě jak dítě do vody. Jo. Představ si, Vilko, jestli narodí dítě, jo? Mm-hmm. A jsou mu třeba 2 roky a ty ho vemeš a prostě ho řekne a hodíš ho do řeky. Jen tak. A řekneš, buď se naučíš plavat, nebo je po tobě. Takhle to prostě udělal Ramos s Militaem. A on se evidentně začal topit. Zjavně ano. No jasný. A teďka ještě před El Clásikem tam narazil na kámen, že to byla taková ta divoká voda, že jo. Takže tam šel vlastně zraněný do toho zápasu Militao. Takže může za to Ramos. OK.
Velmi slubná analýza. Ale částečně i Ronaldo. Částečně i Ronaldo. Tak on to jednoznačně Ronaldo, kámo. Protože on byl ten, kdo prostě se tam kamarádil s Ramosem a částečně si myslím, že to jde i za Ezilem. Protože jestli si pamatuješ, tak Ramos jednou měl při zápase dres Ezila. Pod svým dresem. Jo. Pamatuješ si na to? Pamatujem. Bylo to za Mourinha a já si myslím, že to... Prostě jednak by si tohle Ramos nedovolil, kdyby v týmu nebyl Ronaldo. Mm-hmm. Ten prostě říkal, hele Mesut, ten tam dává kolmice, tak pojďme ho podpořit, ale já to dělat nechci, tak to udělej ty. Takže to udělal Ramos a myslím si, že trojce Ramos, Ronaldo, Ezil byla největší problém v tomhle El Clásiku. Mm-hmm. To je takový jenom můj prostě skromný pohled. Mhm. Modrič, už 3 hodiny. Modrič prekvapivo v útoku nezažáril, nebylo v tom nic jiného, jen to prostě nelepilo. No. Hele, jako je to tak a zároveň pro mě to taky bylo překvapení, protože já si myslím, že Ancelotti si vzal příklad, kdo to tam hrál Kanteho, to byl Conte nebo kdo ho tam hrál v útoku? Ako? Nevím. No Kanteho. N'Golo Kante. No, takovej vlasatý Francouz. No. On hrál v útoku, čo? No, jakože když hrál v Chelsea, tak jako nehrál úplně na hrotu útoku. A pod Lampardom, pod Sarim tam běhal na hlavičky. Yes, pod Sarim, tam naskakoval, že jo? No on si říkal, yes, ty vole, mám v týmu taky vlasatý oborce. Italianské DNA, Sarri Ancelotti, prepojení opět. Kokos, no a je to doma. A jsme doma. Já jsem věděl, že na to přijde. To prostě byla jenom otázka času. No a tam prostě bylo jasně vidět, že on si říkal, hele, Modrič je mu přes 30, Kante je mu přes 30, oba dva mají prostě hřívu, no a jeden z nich tam v útoku zářil, že ho naskakoval a tak. On říkal, tak proč by tam nemohl skákat Modrič? A kdo je momentálně nejlepší tým na světě podle tebe? No hej. No kdo? Já se přiznám, že nepočul otázku. No, takže mi odpovídáš, i když neslyšíš otázku. Výborně. No, to nevěděl. No, jasně. Ještě raz. Jsi řekl, že jo. Ty jsi neslyšel otázku, řekl jsi, že jo. Prepáč. No, otázka byla... Získám cenu klamár roka. Jo, ne, tak to je zase Rooneyho cena, že ten taky není porněl hát. Rooney už má dvě ceny tady. Klamár roka. Aka no, každopádně, ptal jsem se, jaký tým je podle tebe teďka nejlepší na světě? Fu. Liverpool. Špatně? City? Ano, City je momentálně nejlepší na světě. A kdo jim hraje v útoku? No, záložník. No, tak on si říkal, tak tam pošlu, že jo, prostě toho Modriče. Jako City to funguje, jsou momentálně jako nejlepší na světě, a proč by to nemohlo fungovat? A opět, já tam opět vidím aj nějaký background, vlastně víme, že Guardiola žiaril v španělské lige a že mu to šlo. Jo. Často hral Fabregas z útoku, alebo něč, chápeš yes. Jo, prostě je to tak. Je to prostě fakt ta mapa, prepojení, všetko to. No jasně, to je prostě spojení tam úplně. A víš, čo sa čudujem? Že prostě Mancini, aj napriek tomu, že prostě tí talianskí manažery často vyhrávajú zápasy vlastne bez útočníka, že záložníka v útoku, že to vlastne neskúsia v tej talianskej repre. No jasne, kdyby tam třeba dal Balotelliho do útoku, že jo? Záložníka myslím, nie Balotelliho. No tak stačí hrát bez útočníka. A bez útočníka? Aha, že to nemusí byť záložník vyslovene. Ne, tak prostě ten point není, že tam dáš záložníka, point je, že hraješ bez něj, že jo? Aha, bez něj. Tak Chelsea, vem si, že v Chelsea je prostě stopa ještě dvou italských manažerů, Conte, Sarri. A těž hrají vlastně bez útočníka. Taky hrajou bez útočníka. Mm-hmm. Tam prostě v útoku má Lukaka, takže jako je vidět, že prostě to útočníka tam nechtí dávat. Prostě... To kámo treba odporučit každému italianskému manažerovi do budoucna. Mm-hmm. Jo, fakt, že hrať bez útočníka, kámo, to vypláca. Tak to je prostě, že kdyby prostě jednak samozřejmě ten faktor Ronaldo, ale zase se vracíme zpátky k té Itálii, to je prostě celý o tom, že on tam Mancini furt spe nějakýho hroťáka, že jo? Bezbytečně. Přitom všetci víme, že nejlepší to jde v Talianom bez útočníka. Je to tak. A nemusí to být nutně záložník. Víš, že lidi říkají, tak tam dej Modriče nebo Kanteho. Nemusíš teď tam dát třeba Balotelliho nebo Daniu Jamesa. Mm-hmm. Mm-hmm. Jednoznačně. Je to tak. Ja som rád, že my odhaľujeme tieto také backgroundové veci a tieto celosvetové sprísahania. Fakt. Ako to. O toho sme tady. Veľmi, veľmi zaujímavá správa mimochodom teraz. Chýbala im pozitivita Oleho. No jasne, tak by dostali první gol, sesypali sa, že zbytečne nervózni. Máme ďalšiu cenu. Cena Oleho Solskjaera. Pozitivita. Pre najväčšiu pozitivitu. Za mňa najväčším favoritom určite Anthony Martial.
No. Velký bojovník. Velký bojovník. Nominácii sa určite naskytne. Ty vole, už toľko cien máme vymyslených, ty vole, niečo hrozné. To zase zapomenem do príšte. Ja si to musím zapisovať. No asi jo, ale tak no, když tak potom no. Zapsat, ať to vyhlásíme na konci sezóny. Nebo když se někomu bude chtít, tak nám vypište všechny ceny do komentářů. Největší, kámo, ďalšia. No. Cena pre... Nie, cena Paula Dybalu pre najlepšieho univerzála. Ne, asi ty vole. To je kámo, jako tuhle... To, já bych to dal ale na půl, ale jo, jakoby já jsem přemýšlel, jestli to nebude cena Paula Dybaly a Johna O'Shea, ale dáme asi jenom Dybalu. Jo, tak Dybala je univerzál náš, kámo. Jako Dybala je náš univerzál, to je pravda, no. Ale Dybala už má dvě ocenění. Už má i TikTokera. No, no, jako je to tak, no. Papája prostě je bojovnej. A tak Runy tam je taky několikrát, takže jako. Runy tam je několikrát, tak je jedna cena Runyho. Ne, tak to je za největšího srdceře a největšího klamára. Aha, že klamára je po tomto, hej, po Runym, nie po mně. No. Aha. No, jako je po Runym a vyhrál si ty, že jo? Ach, bože. No. Jako pár cen jsme dneska vyhlásili, ale furt si myslím, že má cenu udělat ten gala večer. Gala večer. Tak co, hodíme se do gala a půjdeme tam večer, ne? Jo, jasné, s tím rád, no. Yes. A myslím, že posledná, ale to je těž by mohla být naša cena, takovaná cena Rabiota, lebo modrý, že má dlhé vlasy. A on to neviděl prostě. No, jasně, no. To je to periferní vidění právě, že mu to se vždycky otočí, mu to tam leze, že jo. A no, to je problém ale všech těchto hráčů. Kámo Ronaldinho, kdyby měl kratší vlasy, tak má mnohem delší kariéru. No, jasné. Tak prostě. Do 45-ky? No jasně, on by tam lítal, že on byl bojovnej, tyjo, technický, všechno, že jo, to on prostě věděl výš skluzy prostě vždycky, když byl v Anglii, tak mu tam aplauzoval celý stadion. Takže Ronaldinho jakoby, no jeho je škoda, no, to je velká škoda. Jedna z velmi dobrých odpovědí, že ani jedna z náhrad za Cristiana Ronalda, teda Mariano Diaz a Thibaut Courtois, nedali gol? Mhm, to je pravda, no. Mhm. A Courtois vlastně ještě zavinil 4. No jasně, tak tam jako pustil. Courtois úplně, tak oni byli zvyklí, že Ronaldo dává goly a Courtois zavinil ještě 4, takže to bylo úplně... A nedal žádný, tak to no, je, no, nedal. To je právě katastrofální. To je to. On se ani nedokázal dostat do šance, že jo? Vůbec, vůbec. Víš, kdyby se aspoň dostal do nějaký šance, tak jako dobrý, ale tam furt stojí u golmana někde, že jo? No a posledná, vlastně Barcelona vyhrala proto, že nehrál Messi. No, jako, dalo by se říct. Tak no, posledních 5 El Clásik hrál Messi a nevyhrali ani jedno. No, no a jsme doma, že jo. A zároveň i ty body, co jsme říkali s těma bodama. No, minulý rok nejstráceli 5, teď můžou být o 15 první, že jo. Takže jako to je taky jasný faktor. Zase. Jako budeme strašně vydat důvodů, proč Real Madrid vypadá. Jo, tam jako těch důvodů bylo spoustu a potom je všechny měli svoji vinu na tom. Od toho talianského propojení prostě, že hej, a cez tie dlhé vlasy Modriča, Kroos, hej, a nie je TikToker, predsa len jemu to trvá všetko, kdežto to ten Pedri ho totálne prejel. Je to tak, no. Hrozne veľa dôvodu. Jo, je toho tam dosť, no, to je ako potom žiadna. Už teraz sa teším na ceny fotbal netradične. Bude veľká paráda. Budem to natáčet v styku, že známe všechny 4 fanoušky Manchester City. Můžeme udělit aj cenu pro nejlepšího fanoušíka Manchester City. Tam budou vlastně nominovaní všetci, ale... Budou všichni 4 tam nominovaní. Ale vítěz bude iba jeden. Já bych to dal stejně asi Bonimu, ale... Tak on fandí najdelšie. On fandí najdelšie. Ten fandí nejdíl. Podle mě Bonito ale bude vyhrávat každý rok, že jo? Ale můžeme tam dát i tu cenu, že nejlepšího fanouška Manchester City. Myslím si, že to je dobrá cena. Jako letos to určitě dostane Bony. A uvidíme, co jako v dalších letech. No, no v dalších letech to bude dost jakože zaujímavé, by jsem povedal. Jo, jo. Jako zase na druhou stranu, Liam s Danem mají podporu Kevina.
Takže to je takový, že víš, jak toto, víš, že jako Bonnie by měl vyhrát, pokud se na to budeme brzdílat, no právě, prostě čistý fakta a tak. Že KD by to potiahne marketingovo pro nich. Právě, právě, ale tam storku. Je ten marketing a oni mají za sebou jako silného hráče, no. A Kevin by mohl pomoct. A otázka, jestli bude spíš za Liamem nebo za Danem, no. To už taky bude, no. Protože on v tom rozhovoru chválil oba právě, řekl, že jsou legendy dokonce. Aha. Tak to uvidím, jako se rozhodne Kevin. On se na nějakou, no, nějakou stranu se prikloní. No. Jo, já ho určitě budu sledovat na Instagramu a uvidím tam, když tam bude dávat nějaký prostě třeba ví, že náznaky, že to úplně neřekne třeba naplno, ale bude dávat třeba jenom takový útržky. Tak už jsem vymyslel, jako se bude volat aj cena pre největšího bojovníka. Bude to cena vlastně Sisoka. A Sisoko, to je pravda. Sisoko je velký bojovník, no. Takže a to je takový náš bojovník. Náš bojovník, samozřejmě, to je naše ceny jsou. Potom je cena pro závodníka, Anthony Martial. Aha. A počkej, Martial by měl být spíš bojovník, on by neměl být závodník, ne? Ne? Tak je pravda, jo, ale tak pro mě je aj závodník, kámo, Martial. Jako, spíš maratonec. Jako na dlhé tráti asi nebo viac. Nebo takhle. Já bych dal cenu za nejběhavějšího hráče a tu bych dal, jakože to by mohla být cena Martiala, ale závodník, on je docela rychle, jako když prostě, to jsme řešili už minule, že jo? Právě. Jak to napsal Práža do té knížky. Jo, hej. Ty jsi ho kritizoval, já jsem s ním souhlasil. Je to pravda, ten Práža. Yes. Ako je, musíme si tam nějak upresnit všetky ty věci. Asi ještě na to sednem normálně před tím gala večerem to nějak to promyslíme. Asi ano. Bylo by to vhodné. Bylo by to vhodné. Určitě ano. Tak asi jako máme všechno, ne? Asi jo. No tak jo, tak děkujem všem, kdo to dokoukali až sem. Nezapomeňte nás sledovat na TikToku jako správný fanoušky United, tak TikTokeříme. A jinak je prdel, že potom, co jsme se začali dělat prdel z United, že hledají TikTokery, tak jsme začali oba dva točit na TikTok, že jo? Je to celý vzniklo tady, že jo? Já jsem nad tím už dlouho řešil, že tam budu točit, ale potom, jak jsme tady začali řešit, říkám, kurva, já tam musím začít točit, tyvo, potřeba mě zajít do United. Tak pojďme si úprimně, každý správný fanoušek United by mal točit na TikTok. Jo, je to tak, jako řekni mi jednoho fanouška, kterýho znáš a United a netočí na TikTok. No tak já poznám těba a ty točíš. No, no já vím, jako je pravda, že Marky moc na TikTok netočí. Ale on je takový, že přeběhavý, to je takový fanoušek úspěchu, že jo? A on hlavně jako, ta starší generace, on skoro ten Facebook. No právě, takže on měl právě rád taky ty srdcaře jako Rooney, Tevez a tak. Takže to je něco jiného, ale kromě něj jako všichni fanoušci United točí na TikTok. Točí na TikTok, tak to je taky už vstup prostě, že ty keď chceš poradit nasad to DNA United, jo. Tak prostě točíš na TikTok. Yes. Kámo, vem si třeba Jenis, jo? Kámoš jeden, tak taky točí na TikTok. Teďka sice jako byl podpořit Liama s Danem jako na City, ale to na tom jako nic nemění, že teďka trošku přesity, když vyhrávají. Rozumím. Prostě my máme to DNA United, kámo, nám to nikdo nevezme. Jo, my máme jasný DNA United, já si myslím, že je jenom otázka času, než nás vemou do marketingu United. Marketing znamená, že rozhoduješ o přestupech. Jo, tak to většinou bývá. Yes. Takže tak, děkujem všem, kdo to doposlouchali. Až sem připomínáme, hlasujte v komentářích o merch. Přidáme tam i tu část, že známe všechny 4 fanoušky City, to je můj oblíbený merch. Vymyslel ho Vilko. Cože? Vymyslel jsem ho já. No, prostě ten merch, co vymyslel Vilko, tak prostě jako... Dám ho tam taky, já jsem moc nechtěl, teda říkám, jako je to taky neusivý, ale Velko na to dost tlačil, říkám, tak já ho tam dám. Já prostě jsem týmový hráč jak Neymar. Takže pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete a mějte se dobře. A držte DNA svého klubu hlavně. Držte. Podporujte svůj klub i v těch dobrých časech.